Dobrý den, zdravím všichni diváky skutečného života a vítám vás u dalšího pokračování s mými hosty. Mým dnešním hostem je Kalíla Narína. Já tě zdravím, ahoj. Já tě taky zdravím, ahoj Jardo, a děkuju za pozvání ještě jednou. Ráda se děje, doufám, že se nepopletl tvé jméno, bylo to v pořádku? Bylo to naprosto v pořádku, natrénoval jsi to velmi správně. Musím uznat, že opravdu natrénoval, jo? Ne vždy to dělám, ale párkrát jsem si to zopakoval, kdyby náhodou. Tak já ti moc děkuju, že jsi přijala pozvání. Dneska máme téma na práci, nebo co souvisí vůbec jako s prací takzvaného světelného pracovníka nebo pracovníka světla nebo podobně. A než se vrhneme k tomu tématu, mě by zajímalo, protože upřímně ne úplně je tak známe, jak je třeba budou znát jiný diváci, kteří už znají třeba tvoji práci a podobně, tak bych se tě zeptal, jak ty ses dostala k nějakému osobnímu nebo duchovnímu rozvoji, nebo jak se to sama třeba pojmenováváš? Tak, mě bylo asi 23 let, je to docela nedávno. Mně je teda teď konkrétně 30, jo. A u mě to začalo vlastně tak jako velice sprutka. Já jsem měla aktivaci takzvaný kundalíní energie jeden večer. Ta energie se vlastně projevuje tak, že ti vystřelí jako ze spodu páteře energie až směrem jako nahoru. Jo. Všechno se zalilo zlatým světlem a jsem si řekla, tak to bylo divný, to bylo, jako bylo nestandardní zážitek, jo, ale tak nepřisuzovala jsem tomu vlastně nějakou jako pozornost. A pak vlastně na druhý den jsem šla do města a viděla jsem jako různý barvy okolo lidí. Jako začala jsem cítit nějaké věci, slyšet nějaké věci, tak jsem si furt říkala, to je divný, ale tak jako třeba se mi něco děje, třeba jsem nemocná. Jo? Ale vlastně ono se to stupňovalo. Takže u mě to probuzení, dejme tomu v uvozovkách, bylo takový jako hodně náhlý a rapidní. Jo? Já jsem vlastně do té doby byla normálně třeba jako studentka prostě vysoké školy, máma, jo? Nějak jsem se neidentifikovala jako s duchovním životem jako takovým. Pro mě to byly takový jako hippíci, jo. A takže takhle to začalo vlastně, no. A no, to jako já bych o tom dokázala povídat hodiny, o tom, co se dělo jako potom následně, ale každopádně pak teda člověk začne studovat, že jo, začne si vyhledávat informace, takže ve zkratce takhle, no. Super. Mně k tomu rovnou přišla otázka. Myslíš, že je možný, aby nějaký takovýhle spontánní tý kundalíny síly se stalo muži? Protože často s tady tím jakoby prožitkem, nejsi jediná, kdo to takhle popisuje, tak s tím jsou hodně spojený ženy většinou. U muže jsem si nikdy jako nepostřehl, že by to prožil třeba tímhle způsobem. Myslíš, že je to možný u chlapů nebo... Já si myslím, že to je určitě možný i u mužů, protože každý máme v sobě vnitřní ženu, vnitřního muže, akorát tahle energie, ona je hodně taková jako jemnohmotná a to je spíš spojený s tou ženskou energií, takže spíš možná je to pravděpodobnější u mužů, kteří už mají nějak integrovanou nebo jako větší tu ženskou energii, ale kdo ví, jako, ale nevylučovala bych to, jo. Já jsem takový podobný prožitek, který vlastně jakoby popisuješ mi taky, ale nebylo to právě od páteře jako nahoru, ale u mě to bylo spíš jako do hlavy a do srdce, jako do horní poloviny jakoby těla jako přímo ze zhora a ty to popisuješ ten princip vlastně jako vzestupný od spoda vlastně jako nahoru, což mě přijde zajímavý, že jo, na tom, jestli by to nemohl být ten rozdíl, že ten muž je spíš jako nahoru a ta žena spíš jakoby od spoda nahoru.
Může být, ale jako kundalíny energie jako taková je jako od spoda. Jo? Ona je zaměnitelná, nebo ona má jako stejný prožitky jako sexuální energie. Když přijímáš energii z hora, čili z nějakého, jako, dejme tomu, zdrojové energie, tak ono to jde cítit jako hodně podobně, ale nemá to až tak ten sexuální jako náboj. Jo? Že to je spíš takový jako světlo, teplo, zalití nějak jako velice příjemnýma pocitama. Takže já si myslím, že popisuješ trošku asi něco jiného. Kundalíní sídlí v páteři přímo, nebo jako v kostrči. Super, tam určitě ne, tam nebylo pro mě jako dominantní prožitkový místo ta páteř, tak aspoň jsme to mohli takhle hezky jako rozdělit, aby si to lidi třeba nepletli. chtěl bych se tě zároveň zeptat na tvoje jméno. Khalíla Narína, jak jsi na to přišla, nebo jak ti to přišlo, nebo je to tvoje skutečné jméno? Předpokládám, že asi nejseš takhle křtěná, nebo něco podobného? Ne, já nejsem ani křtěná. to je vlastně taková, dejme tomu, jako úcta, nebo pocta mým předchozím jako inkarnacím. Khalíla, to je vyloženě jméno, který jsem já slyšela jako první slovo, když se mi začalo otevírat jako jasný slyšení, tak jsem to pořád slyšela. A pak se mi vlastně začaly otevírat zážitky z minulého života, to bylo v Sýrii, jo, kde jsem vlastně, dejme tomu, jako tam bylo propojení s bohyní Alat, což byla předislámská bohyně, ale a Khalíla vlastně znamená malá, jo. A je vtipný, že vlastně moje jméno Pavlína nebo Pavla znamená jako Paulus je malý, jo, v latině. A vlastně a Khalíla se dá taky přeložit jako K jako dech, že jo, a Líla je božský řád. Takže v podstatě je to nějak jako dech božského řádu, dejme tomu, jo, což já jsem vůbec nevěděla, jo. Já jsem jenom slyšela to jméno a potom zase ten jako následný research. A Narína je vlastně jméno hvězdní duše, čili jakoby jméno té mojí jako inkarnace z, dejme tomu, z těch hvězd v uvozovkách. A to jsem třeba zase, to jsem se dozvěděla až už jako před týdnem teprve, kdy mi jeden můj posluchač napsal, že to, který ho teda teď moc zdravím a děkuju, ten mi napsal, že to vlastně znamená jako ten, kdo vyplňuje mezery. Jo, což jsem jako vůbec netušila. Ani vlastně nevím, jak na to přišel, že prý udělal nějaký taky jako research. Jo. Takže jako já se s tím nějak neidentifikuju, ale spíš je to takový jako můj dík teda za tu moji cestu. No. To mi přijde skvělý. Já jsem uvažoval právě o tom, že když je něco malého nebo malý, tak hodně lidí to mají spojený s tím, že to je vlastně jako špatně, že má být smysl být tady velký nebo takhle. Ale něco velkého nevyplní ty mezery, že jo? To je úplně geniálně vymyšlený naopak. Jako. Je to jako, když si to takhle vezmu zpětně, tak jo, a určitě je to i o tom, že vlastně ta duchovní cesta je primárně o pokoře, že jo? Protože velký ego vede k velký destrukci, jak to tady dneska vidíme. Takže je to vlastně i připomínka pro mě jako zůstat pokorná a děkovat. To je super, to jsem měl spojený s tím, že žence úplně jako netýká, že by měly problémy jako s velikářstvím, jako s egem, nebo že by potřebovali ty pokoru. Vnímáš to, že i žen se tohle nevýjímaje? 100%. Jako já si myslím, že ego jako takový je produkt jako lidskýho druhu. Jo? Jako, já to nerozlišuju na ženy a na muže, ale celkově jako lidstvo a jejich ego a jejich arogance, když to vezmeš jako z nějakého jako vesmírného principu, jo? Když připustíš, že neexistují jenom lidi, ale i jiné bytosti, tak jako velikářství ega je celkově jako problém celého lidstva. Jo? Nejenom žen. Akorát ženy samozřejmě, pardon, tím, jak byly určitým způsobem, nejme tomu, utlačovaný, tak oni spíš mají tendenci jako k tomu podřízení, ale když se do toho podíváš jako do hloubky, jo, tak zase ono se to projeví jako ta temnota té ženy třeba ve vzteku, jo, vztek na muže a zahořklost a takové věci, takže je pravda, že taky s tím nějakou zkušenost mám pravidelně už asi 3 roky, mi píše jedna a tatáž paní s tím, že je potřeba, aby byla konečně vyslyšena, protože je královna ze Sáby a blablabla. Jo, že to není doména jenom mužů, kterým se to stává, bych řekl častěji, ale i u žen se tohle může projevit nějaké jako taková silná kompenzace, která se potom může bohužel projevit tímto způsobem. Napadlo mě ještě k tomu jménu. Já, jak jsi to zmiňovala, jak to vlastně jakoby přišlo, tak se mi opravdu úplně jakoby zhmotnila nějaká vzpomínka, jak to v úvozovkách bývá v nějakých třeba filmech nebo v hororech.
když nás osloví nějaký duch nebo nás, tak nás většinou volá tím jménem, že jo, takový to, já nevím, Alice, víš, že tě něco volá z toho záhrobí, nebo z nějakého jiného světa a ty lidi jsou většinou takový jako vykulený. A že tebe to oslovovalo rovnou tím jako skutečným jménem, že to na tebe nevolalo Pavlíno teda, že jo, v tady tom. Jaký to je pocit pro tebe vlastně zjistit, že to, co ti tady nějak jako slyšíš jako nějaký hlas, potom má vlastně takhle hluboký význam. Že ono jako opravdu to něco znamená, to, co vlastně slyšíš, protože mně to přijde takový jako na jednou stranu opravdu jako děsivý, jo? Že to není jenom tak mě něco napadlo, ale kurně, jako ono to fakt má nějaký význam pro mě. A jako, že jako sakra, jak jsi to rozebral to slovo, nebo to jméno, tak jako fakt hluboký, který dává smysl. Jaký to je takový jako pocit takhle si na to přicházet, že ono to nebylo náhoda, jak jsi říkala, že na začátku jsem to jako samozřejmě nevěděla a pak to rozkrýval. No záleží, co na tebe mluví. pokud na tebe mluví to správné, to světlo, tak je to neskutečně hřejivý pocit. Jo? Neskutečný koupání v té lásce, dejme tomu, a v té milosti by se dalo říct. Takže ty z toho jako nemáš strach. Ty jako ta tvoje duše, nebo to, co máš vevnitř, jako cítí, že to je správně, jo. Pokud na tebe samozřejmě začne mluvit něco jiného, tak jo, to pak může být hororový zážitek docela, jo, ale to máš zase už jako fyzický pocit, že se ti třeba svírá tělo, je ti špatně, buší ti srdce, jo, není ti u toho dobře. A to se mi dělo právě jako, já jsem to rozlišení měla vlastně hned ze začátku, protože on, když se člověk probudí, dejme tomu, nějakému svému potenciálu, nebo se energeticky otevře, tak v ten moment se k němu jako slítnou takový jako bytosti s obou polarit. Jo, to máš jak vyobrazení toho, že ti anděl sedí tady a ďábel ti sedí tady, jo? A oni ti tak jako říkají, a tam pojď, jo? A to se stává jako spoustě lidí, že vlastně jako v ten moment začíná ten jako boj o duši, jako kam, na kterou stranu se přidáš, jo? Protože když člověk spí, dejme tomu, jo, tak není potřeba tady tenhle proces jako nějak absolvovat. No, protože dejme tomu, že prostě jsi zavřený, takže jako co oni by s tebou udělali. Jo? A takže ze začátku to často probíhá takhle a když jako fakt na tebe mluví něco, co jako s tebou nemá dobrý úmysl, tak to prostě poznáš. To je docela dobrý jako selekce, aby to lidi se naučili vlastně jako rozlišovat, kdyby k ním něco začalo nějakým způsobem jako mluvit nebo s nima komunikovat, ono to nemusí být jenom hlas, že jo, to může být jako různý, tak co u toho mají za ten pocit, jo, jako jestli se koupou v tom teple v té lásce, anebo se to v ní všechno kroutí a mají pocit, já nevím, že by měli někam utít, možná nějaká úzkost asi by možná se třeba tomu dala popsat, že jo. Úzkost, strach, určitě studený pocity, když to vezmu na to fyzický, jo, studený pocity, pocity, že tě něco tahá, pocity, že na tebe něco jako nalízá, jo, taková tíha zvláštní, jo, proto třeba některý lidi popisují jako tlaky na hrudi a v různých místech jako těla, takže nemusí to být samozřejmě jenom hlas, jo, to... Určitě znáš jako jasno vidění, jasno slyšení a tak dále, každý člověk to má prostě jinak, ale nejdůležitější je fakt ten pocit, co u toho máš. Super, úplně jak o tom mluvíš, tak si to opravdu jako vybavuju zpětně přesně ty momenty, kdy jsem tohle prožíval, jako to super. Chtěl jsem se zeptat k tomu tématu, jak ty teda definuješ, co pro tebe znamená, dejme tomu ten teda světelný pracovník nebo tady ten jakoby termín? Jo, no, jako já se musím přiznat, že ten jako termín pracovník světla je pro mě takový jako hodně zvláštní, jo, ale je to nějakým způsobem jako dogmaticky jako nazváno pracovník světla. Jo, takže s tím budu operovat, ale je to takový jako zprofanovaný pro mě. Pracovník světla to může být jako různý druhy bytostí, jako jo, který buď se bavíme o nějakých třeba šamanských bytostech, které jsou spojeny jako se zemí spíš, jo, ale tam já do toho až tak moc nevidím, protože já jsem spíš ten jako druhej typ, který pracuje spíš s těma jako vyššíma čakrama, jo, někdy se těm lidem říká jako hvězdní duše. Každopádně, co mají ty lidi tady jakoby společný a je jich jako nemálo a strašná spousta lidí o tom ani vlastně neví, tak je to o tom zase, jo, klasika, kolektivní pozvedávání lidstva, přivést ho k lásce, ke svobodě a k určitému jako vymanění se z manipulace, dejme tomu.
Jo, a to se může dělat jako strašnou spoustou způsobů, jako tam jako pracovník světla, to je spíš jako nějaký název, jako zase, jo, jak kdyby to byl třeba pes, jo, ale psů máš různý druhy, takže těch druhů pracovníků světla je strašně, strašně moc. V pohodě. Napadlo mě, dokážeš nějakým způsobem, tak jak ti to přijde, definovat, jak by mohlo procházet to, že si člověk vlastně uvědomuje, že tím pracovníkem v úvozovkách, tímhle termínem budeme ho používat teda, vlastně ve skutečnosti je a neví o tom? Protože u mě to opravdu probíhalo tak, že já jsem se to dozvídal v podstatě jako zpětně. Už nějakou dobu jsem jím vlastně jako byl, nebo jsem se za něj možná považoval, nebo ego s ním chtělo být, těžko říct. Ale pak opravdu jsem slyšel třeba nějaký konkrétně třeba vysílání nebo nějakou přednášku Stanislava Grofa, kde on třeba konkrétně popisoval nějaký jako iniciace a mě běhala prostě husina po celém těle, jak popisuje mě, říkám, tyjo, mě sleduje ten člověk nebo byl se mnou, protože to byly moje jako chvilky, kdy jsem byl sám. O tom jsem nikdy třeba nikomu neříkal. A on ale úplně přesně do detailu popisoval tady to a já jsem si tímhle způsobem začal v podstatě jako to uvědomovat, říkám, hele, jako když prožívám úplně totéž, co prožívá nebo popisuje tady ten člověk, tak se mě to asi nějakým způsobem bude týkat, že jo? Jo, nebylo by to, že bych si našel manuál, jak se stát pracovníkem světla a šel jsem se jako zatím. Tak jaký jsou různý způsoby, jak si to člověk může takhle jako uvědomovat, protože věřím v to, že nás může poslouchat nebo na nás koukat nebo na podobný pořady lidi, kteří to vlastně uvnitř mají, ale vlastně o tom ještě jako nevědějí. Tak aby měli to si to třeba uvědomit, že tím ve skutečnosti třeba taky můžou být. No, takhle, jako já si myslím, že to, co popisuješ, je vlastně úplně nejlepší způsob, jako jak si na to přijít, jo, protože i veškerý zážitky, které se děly mně se to prostě stalo a pak až zpětně jsem si třeba dohledala, co to je, takže to ono to slouží jako taková ta verifikace, jo, potvrzení pro tebe a jednak to slouží i jako když na to jako přijdeš, jo, tak máš takový pocit, jako přesně, jak ti to zapadne a vlastně ono se ti zvýší, dejme tomu, jako ta pokora, řekneš si, to je tak brutálně dobře vymýšlený, jo, jak to tady jako funguje. Ale takhle často tady tyhle lidi, oni cítí, že je s nima něco jinak, jo, a není to z ega, jako vyvarujeme se to, teď se nebudu bavit o tom, že prostě já se sem narodím a myslím si, že jsem strašný borec, jo, vyvarujeme se narcismu a pýchy a takových těch věcí, jo, tady se o tom nebudeme bavit. Bavíme se o tom čistým pocitu, kdy jako je se mnou něco jinak. Tady tahle planeta mi nějak jako zvláštně nedává smysl. Chování lidí mi jako nedává moc smysl. Jo? A to není jako ze zahořklosti, jako podívej si, ty lidi se chovají jak prasata. Jo? Ale jako ty tomu jako opravdu z hloubi duše jako nerozumíš. Jo? Často je tam taky takový jako zvláštní pocit a to se týká spíš jako těch hvězdných duší, že jako úplně jako jejich rodiče třeba nejsou jako jejich rodiče, přestože je miluješ a tak dále, jo. Nebo třeba seš takzvaně jako stará duše, čili ty jako ty něco víš a nevíš, proč to víš, ale prostě to víš. Nějaký fungování světa, jo. Často tady tyhle lidi, jako když jsou malí, tak mají různý jako zvláštní zážitky, které potom třeba můžou i zapomenout. A je tam takový zvláštní jako rozpor, který cítí jako k náboženství, jak k systému a není to rebelie, jo, je to jenom takový prostě pocit, jako to jsou jako, toto je lež, jo, jakoby se sem narodíš a prostě víš, že tohle je lež, tohle je lež, tohle je lež. Nemusíš to ani nikomu říkat, já si třeba pamatuju, když jsem byla v první třídě, tak já pocházím z Jižní Moravy a docela jako z takový jako katolického městečka, jo, a teď tam bylo jako, bude vaše dcera chodit na náboženství a já jsem prostě se podívala do toho notísku, jako zakorouškovala jsem ne a sama jsem si to podepsala, jo. A pak se mi ptala jako máma, jako proč to dělám a já říkám, hele, protože jsou to jako všechno snůžka jako lží. Jo. A takhle prostě to má spoustu lidí, jo, protože oni nejsou jako často zatížení právě tím jako systémovým způsobem přemýšlení a často jsou taky jako míň náchylní k manipulaci. Jo, což je potom zase jako spojený s částí mozku, která se nazývá reptiliánský, ale o tom když tak můžu mluvit později nebo vůbec. Super, mě si krásně vlastně jakoby popsala nejjednodušším způsobem to, proč se pravděpodobně hodně lidí dostane do nějaké jako krize.
Protože krásně se dotkla toho, že opravdu od malička jsem měl ten pocit, že tady něco jako nesedí. Že tady vlastně lidi nejsou sami sebou. Ale mě všichni ze všech stran učili, abych tady mohl s nima jako fungovat, tak se musím podřídit a hrát tu jejich hru. A proto mi to nikdy nefungovalo. Já jsem nikdy nikam nezapadl. Já jsem se snažil být skinhead, writer, pankáč, prostě něco už kurňa někam. Ale vždycky jsem věděl, že to nejsem jako já. Že jenom tak, abych měl ten klid, abych se teda měl s kým jako bavit, aby jsme měli něco jako společného. Přesně jak víte, se snaží furt něčeho jako chytnout a někam konečně jako zapadnout. A stejně nikdy nikam nezapadneš. Akorát tam vždycky tak jako blbě, jako, tak jako pokulhneš a molky to stejně zase za chvíli vyplivne jako někam jinam. Ještě jsem měl ten pocit, že hlavně mi to nikdo nevěří, protože jsem věděl, že to nejsem vlastně jako já, že krásně no, definovaný, jo. Jasně, no, ale jako tak podívej se, jako jeden z nejzákladnějších strachů jako lidí, takový ten primitivní strach je strach jako z vyobcování, jo. Strach jako já tady zůstanu úplně sám a tím jako vlastně pomřu, že jo. A strašná spousta lidí, jako když se jim začnou stávat tady tyhle věci nebo mají tyhle pocity, tak oni to nikomu neřeknou, protože se právě jako tam nastoupí ten primitivní strach a já jsem si taky myslela, tyvo, to se jako děje jenom mně. A pak, když jsem jako začala poslouchat a zjišťovat, tak jsem vlastně zjistila, že je těch lidí jako strašná spousta, což je právě jako a děkuju i za tvůj kanál, jako že máme někde prostor, kde se o tom můžeme bavit, že jo. A kde si můžeme právě utvrzovat, ale já nejsem zase tak jako divná, jo, nebo divné, já to vlastně vnímám správně. Takže to je naprosto, naprosto úžasný, jako já si nedovedu představit, jak vlastně ti lidi, kteří ještě neměli tyhle možnosti, jo, se museli cítit jako hrozně sami. Já si, vlastně to je jeden z důvodů, proč jsem něco takového vlastně jako založil, nebo proč jsem dřív spolupracoval právě se Svobodným vysílačem, protože jsem byl nějakou dobu v téhle prázdnotě, kde vlastně jsem byl za toho naprostýho šílence a najednou prostě jsem díky bohu narazil na něco, kde ty lidi mluvili o tom tež a mluvili o tom normálně, ne jakože by drželi hlavu jako v dlaních, ano, mně se děje tohle a pomoc mě taky, to je hrůza, ale jo, to je skvělý, to mě se dělo taky, to je dobrý, jo, najednou nějaká jako naděje a takový jako tak možná, sice možná jsem šílený, ale nejsem v tom aspoň sám, ono to tak jako uleví tomu člověku, že jo, nejsme na to sami, nebo děje se to někomu taky, no, to je super. Hele, máme tady možná už rovnou i dotazy, tak jako pojďme se třeba pobavit po dotazech. Jirka se tady ptá, přeju hezký den, měl bych dotaz, prosím, jak poznám, že temňák neskouší proniknout do mé reality pomocí šarády, ale že je to průvodce nebo světelná bytost. Děkuji, Jirka. No, tak jako ty bytosti temnoty, na rozdíl od světelných bytostí, jako oni, pokud se třeba bavíme o nějakých jako entitách už vyspělejších, jo, jako třeba reptiliáni a podobné věci, nebo nějací jako démoni, nejme tomu, jo, to je jedno, jak je nazýváme, tak oni, jako, oni můžou imitovat světelné bytosti, ale nemůžou nikdy imitovat tu lásku a ten pocit. Jo, čili ono to může svítit, ono to může jako říkat, já jsem tady, jako abych ti pomohl, ale ty tam zase, jo, nemáš ten pocit. Jo, ale to už to třeba jako, že takový ti jako vyspělejší, dejme tomu. Když k tobě mluví temná bytost, tak ti jako vyloženě něco našeptává. Jo? Jak se říká, jako ďábel je především našeptávač, tak oni jako a láká tě něčím, jo? Tak buď ti ta bytost něco slibuje, nebo je to takový, jako já ti pomůžu, ale něco za něco a hlavně oni hledají jako tvoje slabiny tady tyhle bytosti často, jo? Protože když máš jako celistvý energetický pole, když eliminuješ své strachy, aspoň z části, jo, to myslím si, že to úplně jako nejde žít bez strachu, tak oni se vlastně nemají jako čeho chytit. Jo? Vem si to, že ty jsi jako nějaký třeba soubor programů, jo? A ty tam máš program strach z tohohle a tak dále a tak dále. Oni se vlastně jako nahekujou ti ten program, jo? A vlastně ti to jako by takhle zvýší nebo toho zneužívají, využívají toho. Takže když odstraníš jako ten strach, tak oni se jako nemají jako přisát, jo, ale vyloženě to poznáš jako podle toho, jakou energii to vydává, jo, protože jako něco se může tvářit jako cokoliv, ale energii, jako energii nepřečůráš, nikdy.
Nikdy. Jo, můžeš být úplně nejkrásnější člověk na světě, ale když seš vevnitř jako dejme tomu prázdnej, tak to prostě jde cítit. Jo, a tuhle jako vlastnost, tuhle empatii nebo jako schopnost nacítit energii má úplně každý člověk. Takže jako věřit tomu prvotnímu pocitu, jo, ale mně se to nezdá. Oni potom samozřejmě ti začnou jako bulíkovat do hlavy různé věci, takže ty si řekneš, jo, možná je to světelná bytost, jo, ale ten prvotní dojem, jako to fakt jako nejde přečůrat. Jo? Světelná bytost je opravdu jako vysoce vibrační, je to často jako je to provázený nějakýma jako fyzickýma vzruchama, jo? Protože když máš kontakt jako s vysokovibrační bytostí, tak prostě ona je to strašně velká zátěž jako na nervový systém na jednu stranu, jo? Protože vem si, že k tobě se stoupí bytost, která existuje na úplně jiný jako úrovni, na úplně jiný frekvenci. Jo, protože láska vibruje jako o dost víc třeba než strach a některý lidi to jako nedávají, jo, že se třeba začnou třepat. Já si vzpomínám, když jsem třeba byla jakoby na pránickém přechodu a začaly do mě vstupovat tady tyhle jemnohmotné energie, tak já jsem se třepala jak ratlík, jako jo. Ale takovým tím dobrým pocitem, takže takhle to poznáš, jako jo. A oni často něco slibují a předstírají a jako, když už to člověk pozná jednou, tak potom už není problém to poznat, jako jo. A často teda, když je to už jako ve formě třeba nějaký jako člověka, že to vstoupí do člověka, tak to poznáš na očích. Jo, tam je buď prázdnota, nebo je tam vztek. Super, moc děkuji. Já naprosto souhlasím. Ještě bych tam za sebe dodal, že já mám pocit, že věci, které se často stávají u tady těch jako rádoby světelných bytostí, tak je to, že oni potřebují prezentovat svoji velikost. Jo, že ti řeknou, že jsou jako tady ten a jakoby mají pocit, jako by tě o to museli přesvědčit, jo, protože pravda tě nepotřebuje přesvědčovat o své existenci, ale ta lež ti to jakoby potřebuje jako vysvětlit, anebo jako ty pro toho pitomce, jak já jsem tady jako velká, aby si to jako uvědomil. A ty pocity, mám pocit, že ono to velice často útočí spíš na ty centra opravdu od toho srdce dolů jako. A myslím, že nejčastěji asi na ten solar, že ty můžeš mít pocit jako moci, anebo hodně to přifukuje v podstatě jakoby to ego, že najednou, aha, tak já jsem jako mocnej, dokážu všechno, jo, že to je jakoby energie, možná bych řekl, že to je energie směřující i jako ven, že není jako dovnitř, že ta světelná by to spíš cítím, jakoby, že ona tě vede právě k sobě, než co by si dokázal jako tady jako ven, jako a teď se mi bude jako ve všem jako dařit. Hodně s tím egem si myslím, že to má tu spojitost, ale hlavně to přesvědčování. To tam vidím jako důležitou věc, že ta světelná bytost, ta opravdu světelná, tě nepotřebuje přesvědčovat o své světelnosti. Taky co ta pseudosvětelná, ta tě o tom bude přesvědčovat neustále, abys tomu uvěřil. Jo, to naše dobrý tání. Point. Dobrý point, no. Oni nejčastěji jako fakt jdou jako na ten solár, anebo potom jako třetí oko. Jo, abys neviděla, ale to už se potom bavíme jako spíš o nějakých jako vyšších jako tady těchto bytostech, to už jako bychom šli do éterických implantátů a tak dále, jo. Ale můžeme jít kam chceme, uvidíme. Je tady další dotaz taky zajímavý. Renatka se ptá, moc vás zdraví, mám dotaz, zda si opravdu teď v přítomnosti myšlenkami a pocity tvoříme svoji budoucnost. Děkuji. Já nevím, jestli myšlenkami a pocity, ale spíš bych řekla, že jako vědomím si tvoříme. Jo? Pardon, to je pejsek. Vědomím si tvoříme jako naši realitu ve své podstatě. Jo? Ale jako jo, když to zredukuju na něco, tak jo, myšlenkama a pocitama. Ono jako myšlenky jsou v našem mentálním těle a emoce jsou v našem emočním těle. Jo. A když vlastně my něco jakoby si chceme stvořit do naší reality, dejme tomu, tak to nejdřív musí být vytvořený jako nahoře v těch vyšších dimenzích. Jo? To je hermetický princip, jak nahoře, tak dole. No jo, jenže když my máme vlastně jako zanesený to mentální tělo a zanesený emoční tělo, tak ta manifestace často jako nemusí vypadat tak, jak my bychom si představovali. Jo? A nebo samozřejmě to není jako v nějakým jako našem evolučním plánu. Jo, takže ona ta jako samotná jako manifestace, tyjo, to bylo asi jako na přednášku jako na hodinu, jo, ale dejme tomu, že ne všechno se dá vytvořit, ale takový ty běžné věci, jako že si třeba přeješ pomoc, nebo si přeješ, já nevím, mě jednou přišly tablety do myčky zadarmo, protože jsem si je přála, jo, tak tam není až takový problém, ale jako ve své podstatě ano.
Já jediný, co bych k tomu řekně přijde, a už jsem o tom mnohokrát mluvil, že mně přijde, že se mysl strašně přeceňuje v rámci osobního rozvoje. Jo, hodně se, naučte se pracovat se svou myslí. Mysl vytváří realitu, mysl nevytváří realitu. Mysl je součást reality samozřejmě, nějakým způsobem. Ale je to jako nástroj, to je jako kdybyste řekli, že vlastně jako svět tvoří hlava a co máte od krku dolů, vlastně už vůbec není důležitý. Jako to je taky sakra důležitý, to tvoří taky značnou část toho celku. Jo? Není to jenom o tom, ale je to pochopitelně to součástí a jaký ty myšlenky máte, nebo jaký typy těch myšlenek, tak to ovlivňuje. Nechci říct, že to přímo vytváří. A je tam, myslím, hodně důležitý to, když přidáš k té myšlence možná právě tu emoci a s nějakou pokorou, tak z toho vlastně je přání, že jo? Co je vlastně přání? To je v podstatě, že jo, jako, že to cítíš i na to vlastně jako myslíš, že to je oboje vlastně. Přesně tak, no tak ono totiž jako na mezi úrovni vlastně mezi mentálním tělem a emočním tělem se tvoří jako naše přesvědčení. Jo, takže ano, my můžeme být o něčem jako přesvědčení, dejme tomu, ale třeba jako z těch vyšších rovin jsou naše přesvědčení úplně jako hovadiny, jo, to je třeba jako různý druhy náboženství nebo vír nebo ideologie a tak dále, jako a to by se zase dalo polemizovat, jako, protože oni jsou pro něco dobrý, ale jako pro něco jsou zase jako úplně jako zbytečný, jo, takže já bych šla ještě jako nad to. Já bych šla ještě nad to přesvědčení, ještě nad tu ideologii a ještě víc bych otevřela tu mysl, protože ono všechno se tvoří vlastně, dejme tomu, jako v nějaký astrální rovině a ještě ve vyšších dimenzích. Jo, takže proto často ani ta manifestace nefunguje. Jak prosím tě vnímáš zodpovědnost právě, jakoby, protože já mám pocit, když si ti otevře něco a ty začneš si uvědomovat svoji vlastní moc, že k tomu prostě ruku v ruce náleží jakoby ta zodpovědnost, ať už za sebe víc, za svý okolí, za život jako takovej, nevím. Jak ty to vnímáš? Co si myslíš, že jsou úskalí, který by měl anebo překonává poměrně často někdo, kdo si začne jako uvědomovat, že třeba by mohl být tím v uvozovkách pracovníkem toho světla? No, za mě jako nejdůležitější je práce jako s temnotou, jo, nebo temnota, co myslím tím jako temnota? Strach, jo, strach, stín, individuální stín, čili naše jako temné stránky, jo, to je to ego a tak dále, a pak jako ta kolektivní temnota, jo, jako lidstva, protože ono, když si člověk zpracuje svoji individuální temnotu, aspoň jako na nějakou míru, jo, tak ho to potom jako často pustí do té kolektivní a to jsou jako taky docela pecky, jo, jako vraždění lidí a tak dále, jo. Takže jako co se týče té zodpovědnosti, ona je jako to je neskutečný, jo, jakoby je velká, protože my lidi máme v sobě schovaný jako strašný potenciál, jo. Často ty lidi si ani neuvědomují, jako jak vlastně mocný bytosti jsme, jo. A protože samozřejmě něco nechce, aby jsme si to uvědomili samozřejmě, jo. Ale když jako bytost nemá zpracovanou svoji temnotu, tak může škodit. Jo, to vidíme jako docela často na některých případech i u duchovních lidí. Jo, i u duchovních lidí. Často je to i práce jako právě se svým jako vnitřním dítětem a s emocema, protože když se chovám jako dítě, který se vsteká, který jako něco chce, jo, tak tam už to zavání potom manipulací. Čili jako pro mě aspoň osobně jako ta zodpovědnost souvisí jako v tom nemanipulovat, zpracovávat si svoje jako hovínka, jo, a samozřejmě jako i je to o tom, jako potom, když třeba pracuješ s lidma, jako jakým způsobem, kam můžeš rýpnout a tak dále, jo, ale myslím si, že pro spoustu lidí už je třeba problém už jenom zpracovat si to vnitřní dítě, jo, a vymanit se vlastně z té oběti a to je takový to jako do nekonečná ještě dál, jo, protože to je podle mě jako základ, na který strašná spousta lidí jako zapomíná, jo. Jako my vidíme temnotu úplně u každého, ale u sebe už jako fuj, jo. A to právě vede k neskutečnému duchovnímu egu. A co jako k duchovnímu egu, jo? Ale když takový člověk potom pracuje jako s lidma a nedej bože do nich energeticky šahá,
tak může způsobit jako obrovský problém, jo. Nebo zanést toho člověka těma svýma programama, jo. Takže tam je nejdůležitější jako fakt se uchovávat co nejvíc, jako právě ne ani v tom světle, ale prostě v té čistotě a v té autenticitě. To si myslím, že je hrozně důležitý. Hmm. Mně přijde, aby se to udrželo v nějakém typu rovnováhy, protože se taky s tím setkáváme, určitě to bude znát taky, že jsou lidi, kteří si myslí, že jako je to nějaká obrovitánská jako výhra být tím pracovníkem toho světla, ale ono to jako kolikrát, kdybyste věděli, co to všechno obnáší jako v rámci právě zodpovědnosti a tohodle, že já to vnímám, že na vás platí úplně potom vlastně úplně jiný typy pravidel, jo, u vás jako neexistuje v rovině nějaký jako nějakýho záměru, nějaký jako pokulhání, jako že si jako tady to nějak jako vyčuráte, aby to bylo jakoby nakloněno více tomu, jak byste si jako přáli nebo jako chtěli. Tím prostě nevyčuráte. Vy musíte, opravdu musíte, a to nemám rád ten termín, dodržovat nějaký určitý typy jako takového jako vyššího morálního kodexu, nějakého spirituálního, který jako vás ani nenapadne ho nějakým způsobem porušit. A ono v tom světě, který se ničím tohohle v podstatě neřídí na lidský rovině, není úplně jednoduchý žít. Takže jestli se vám nežilo snadno do té doby, tak ono to potom, když se stanete světelným pracovníkem, neznamená, že to vaši situaci jako enormně zlepší. Naopak, můžete třeba propadnout ještě do hlubší krize, vlastně, když si to jako uvědomíte. Proto kolikrát nerozumím tomu, proč některý lidi potom tak jako toužej. Jo, bejt, jako pracovat s lidma, a to je to jako ono. On je to pořád, mám pocit, nějaký typ takový jako prestiže duchovní, že si někdo myslí, jako, že když pracuje s těma lidma, že je něco jako víc a že to je snad nějaký vývojový stupeň, kterým je potřeba jako projít, jako, a musí si jim projít každý. To znamená, nejdřív na sobě pracuju, pak něco dělám, pak pomáhám jako těm druhým a pak se tím jako živím. Myslíš, že to je rovina, ke který jako dojde pravděpodobně každý člověk, anebo ji může vynechat, jakože nemusím pracovat s těma druhýma, když se dostanu na nějakou rovinu? Já si myslím, že to není jako úplně nutný, jo. Já si myslím, že to kolektivní vědomí se dá pozvedávat jako různýma způsobama, jo. To nemusí to být jenom práce s lidma, nemyslím si. Tam jsou potom i různý třeba další úkoly, jo. Práce se světelnou mřížkou, různý prostě ochrana portálů a tak dále a tak dále. Jako já si myslím, že to úplně nejde jako ruku v ruce. Jo? To je právě to, že spousta lidí, jakoby těch takzvaných jako pracovníků světla, dělají úplně normální práci, ale třeba jenom u toho drží světlo, nebo mají různý jakoby astrální zážitky, nebo pracují na té astrální rovině. Jo? Takže to může být jako pracovník světla, může být údržbář, to je úplně jedno. Jo, nemyslím si, že to je jako vyloženě jde v ruku v ruce s tou prací, s těma lidma. Jo, naopak si spíš myslím, že často prostě ty lidi, to je zase ten fenomén takzvaného duchovního úniku, jo, já chci pomáhat lidem, jo, já tady chci jako něco to. A kdo chce kam pomoct, jsme mu tam, no víš co, to je prostě určitý druh jako naivity, jo, protože čím hloubš do toho vlastně kopeš, tak tím víc zjišťuješ jako věci, které se ti jako nelíbí, nebo jsou jako těžký na přijmutí. No, takže každý jak zůstane prostě na té úrovni vědomí, na který jako má být. Jo, protože dívej se, když se nikam jako nehejbeš v životě, nebo jsi někde zaseklej třeba na úrovni, jako dejme tomu toho světla, tak to znamená, vždycky to znamená, že tam chceš zůstat. Jo, nějaká část tam prostě chce zůstat. Jo, takže pokud se třeba nějak nerozvíjíš duchovně, no tak prostě to je odraz tebe, že tam chceš zůstat. No, a že bys tam možná i jako zůstat měl. Takže za mě tak, no. Jo, já jsem tady měl jednu poznámku a já jaká škrábu, tak jsem ji po sobě sám nemohl přečíst. Neříkám, kurňa, co jsem si to tady poznamenal, ne? A ono to, teď to píšu jako schopnost, přečtu, říkám, OK, a pak tapomezon, ty, co to je? A teď jsem si naštěstí vzpomněl a bylo to schopnost zapomenout, jo, kterou ty, když jsi mluvila vlastně o těch rodičích, že někdy máme pocit, že ani ty rodiče nejsou naše, nebo naši, tak mám pocit, že to je přesně to, proč se stává lidem věc, která mně přijde jako nesmyslná, kdyby to k nám takhle hluboce patřilo. A to je to, že ti třeba zemře někdo a ty na něj opravdu zapomeneš. Zapomeneš, jak vypadal, zapomeneš, jak mluvil, zapomeneš na tón hlasu. Že to je, myslím, dobrý úkaz toho, že si jako nepatříme tady v té hmotě jako navždy, že to je pomíjivé. Jo, a to mohl být náš právě rodič nebo naše dítě. A několikrát jsem se s tím setkal. Dokonce si myslím, že ať už ve spoustě filmů nebo ve spoustě jako příběhů, co znám, tak ty lidi se toho děsej, že by na toho dotyčného jako zapomněli, když jako zemřel.
A není to ve skutečnosti právě možná ten prostor, kdy si uvědomíme tu pomíjivost a necháme ty věci být tak, jak mají. Víš, jako že to necháš prostě plynout. Ano, to je prostě život, smrt je jeho neoddělitelná součást, patří do tohoto prostoru. A nic nám vlastně jako nepatří, že bychom vlastnili jako nějakou druhou osobu. Takže pokud z tohoto světa odejde, tak prostě odejde. A myslím, že tohle nám ukazuje to, že ty si podle mě nemůžeš jako vybrat, na co zapomeneš. Víš, takový to, aha, tohle, tak na to zapomenu. To tam prostě pořád pravděpodobně je, ale tohle se jako děje samovolně. Sám na to prostě začneš pozapomínat. No, sám. Záleží, jo. Co se týče třeba té smrti, tak jako když jako vnímáš ten život fakt jako z té vyšší perspektivy, tak smrt prostě v podstatě je pro tebe jako krásný, dejme tomu, prožitek. Jo, naopak si myslím, že pro spoustu jako hvězdných duší je ta smrt ve své podstatě jako vysvobozením, jo, protože ty se sem narodíš a jsi omezený nějak tím jako tělesnou schránkou, dejme tomu, což je taky často jako pocit, jako já se musím smířit tady s tou omezeností toho lidského těla, tak dál, to je právě jako to yin yang, jo, že ta duše je to světlo a ta hmota, to tělo je prostě to temný a to je zase součástí práce s tou temnotou, jo, to je jeden jako subsekce toho, když jako máš tu duši takhle rozměrnou, ale jako smrt jako taková, je to prostě druh transformace, jako jo, tam jako To je zase prostě ta lidská arogance, jako já jsem tady nějak jako důležitý, jo, na mě se jako musí vzpomínat, protože jinak jako co bych já vlastně znamenal, jo, protože ten člověk, to mají často lidi, kteří jako nějak nerozvíjejí svoji duši, nerozvíjejí jako to svoje jemnohmotné tělo a mají prostě tu existenci, to svoje vědomí, jo, spojenou čistě s tou 3D hmotou. Jo, čili až jako moje tělo se rozpadne, tak tady po mně nic nezbyde. Jo, takže je to vlastně jakoby přirozený, ale jako myslím si, že pro lidi, jako jsem já nebo ty, že jako ta smrt je vlastně jako hezká. Jo. A mě, když třeba zemřel děda, tak za mnou přišel a normálně jako mě pozdravil a řekl, ale já se budu inkarnovat tady a tady a tady a prostě řekni babičce a tě v klidu, jo. Takže to byl jako můj zážitek se smrtí, jo. Tohle byl můj zážitek se smrtí. A řekla jsi to babičce, uklidnilo jí to? Řekla se mi to, řekla se mi to a začala jako plakat, no, jako takovým tím ale hezkým pláčem, jo, to nebyl pláč smutku, to byl ten hezký pláč, takový ten úlevnej, protože ta její duše věděla, že prostě na tom něco je, jo. takže tak, no, a co se týče jako toho zapomenutí, jako toho, kdo my jsme, tak jako na tom je prostě systematicky pracovaný, jo. Manipulace různý, jako zase, jo, prostě ty eterické implantáty, aby jsme neviděli, aby jsme prostě mysleli, že to je jenom ta hmota a tak dále, jo. Prostě a navíc jako tady tahle planeta je docela taková, jako nízkovibrační, dejme tomu, jo, proti těm třeba jiným světům a jiným dimenzím, takže ona, ta duše se sem jako inkarnuje a uvízne v té hmotě, takže pro ně je to jako těžký docela jako se zase znovu a znovu jako probouzet. Takže to už, to jako jsou ty duše, které třeba prostě pocházejí už z nějakých jako jiných dimenzí, jo, pro který je to jako jednodušší si to jako přiznat vlastně. Mně se tam moc líbí ten termín vlastně jako by to uklidnit, jak když jsem se nad tím zamyslel, tak jako na vteřinku, tak ono to je pořád ten klid, je, že jdeš k tomu lidu, jako že jdeš k tomu lidství podle mě a to uklidnit mě přijde hrozně blízko tomu uklidit, tam vlastně jako jenom jedno písmenko navíc. Aha. A jako by to uklidnit bylo uklidit v těch emocích, jako udělat si v nich jako by pořádek, zase se dostat, jo, protože když to emoční tělo je rozbouřený, tak není v klidu. Jo, není u té jakoby lidskosti v úzvukách ten daný moment, který definuje, dejme tomu třeba ten nějaký vnitřní klid anebo ta harmonie. A když vlastně něco uklidníš, tak je to, jakoby jsi uklidila v těch emocích, to tě vlastně uklidní, to tě přivede k tomu zase lidství, tomu vnímání a chápání toho, jak ty věci jsou. A z toho přichází klid paradoxně, že některý lidi, asi možná i muži, ale i ženy, touží po nějakých typu informací a možná potom právě přichází nějaký klid, jako když pochopějí v úvozovkách ty souvislosti, proč se tady jako věci dějou. A to může být třeba, že jdou tím směrem té hrůzy, jo. Takže já se začnu věnovat tomu stínu a proč je tady něco, něco, něco. A když tomu najednou dojdou,
tak ono je to vlastně jako uklidní, jo? Že člověk by si mohl říct, to budu ještě čím dál tím víc jako naštvaný, ale když opravdu jdu do nějakého bodu a opravdu to pochopím, jako uvědomím si to, proč se to děje, tak mě to vlastně jako uklidní, ale to neznamená, že to zmizí. To je tady pořád, jasně. Ale už to ve mně nevyvolává ten neklid. Už to tam nedělá bordel v těch emocích. Určitě, jako dívej, základní jako premisa je, že my fakt jako nejsme jenom fyzický tělo. Jo, my máme těch těl jako několik, který jako to je energetický pole vlastně ve své podstatě, jo. A právě jako by to fyzické tělo, to emoční tělo, to mentální tělo a eterické tělo ještě teda, oni jsou spojený s tím jako permanentním já, jo, prostě já, Pavlína, já, Jarda, jo. Ale my pak máme ještě jako další těla, ještě které jsou jako zatím, jo. Astrální, kauzální, keterické a tak dále, kolektivní dokonce, nebo jako hvězdný pole, jako galaktický pole, každý tomu říká už potom jinak, jo. A ty jsou právě tady tyhle spojený už jako, ale s tím jako s tím já, jako s tím vědomím, jo, už který se jako táhne po mnoho inkarnací, po mnoho let a vlastně tam ten čas funguje úplně jinak. Takže proto, když se člověk začne probouzet a začne, tak začne jako to temná noc duše nebo to čištění, jo, protože aby, to je v podstatě jak když jdeš a prostě odemykáš klíčky, jo, ty odemkneš klíček a dostaneš se třeba k emočnímu tělu, začneš čistit emoční tělo, jo, potom dostaneš jakoby další klíček, začneš čistit mysl, jo, takže se třeba věnuješ jako mindfulness nebo přítomnému okamžiku a tak dále, jo. A takhle jdeš vlastně po těch stupínkách. Když si třeba dáš, jsou zkratky, jo, když si třeba dáš, já nevím, ayahuasku nebo něco podobného. Já jsem ayahuasku neměla, ale to je právě ono, že to je jakoby zkratka k těm vyšším tělům, jo, proto ty lidi tam mají takový jako zážitky, protože ty vlastně vypneš to já, jako to permanentní já, vypneš to tělo, vypneš emoce, vypneš mysl, vlastně v podstatě jako odevzdáš se a ztratíš kontrolu, tím pádem jako lup a dostaneš se prostě do těch vyšších těl, jo, ale aby tam člověk jako získal přístup permanentně, tak právě musí mít aspoň trošku pročištěný tady tyhle jako těla, který souvisí vlastně s tím jako já, s tím permanentně. A to je, proč ty duchovní nauky říkají, jako odbouráme ego. Jo, to neznamená, že prostě my si nebudeme vědomí sebe sama, že prostě to ego jako je špatný, ale jenom jako, aby tam začalo hrát větší roli právě to duchovní já, tak musí být pracováno právě s tady tímhle. Jo, ale jako odbourat jako úplně to je nemožný, jo. Prostě, to už máš pak potom ty jako duchovní magory, jo, já jsem vesmír a tak dále, jo. To máš, anebo jako se začnou až příliš identifikovat třeba, nevím, já jsem z Plejád a je to úplně úžasný a tady to stojí úplně za hovno, jo, na téhle zemi. A to je zase disbalanc, jo. Ten cíl je vlastně najít balanc mezi tím, jako já v přítomnosti, jako nebo já tady v tomhle těle, v mém životě, v mý inkarnaci, versus vlastně to duchovní a vlastně to pobrat celý a takhle jakoby se s tím nějak jako smířit, jo. Protože často právě, když se vrátím ještě jako k těm pracovníkům světla, tak oni právě mají jako s tímhle strašný problém. Jo, vlastně jakoby přijmout tu omezenost toho jednoho jepičího života. Jo, a mají problém prostě potom jako úplně vlastně se vším, jo, a mají problém s hmotou a často právě tady tyhle lidi jako, když si to vezmeš z duchu, jakoby z nějaký energetický úrovně, oni mají hrozně rozšířený jako vrchní čakry, ale pak musí zpracovávat tu hmotu a ta kořenová tady tyhle spodní jsou jako vlastně nedovyvinutý, jo, takže proto oni se musí hodně uzemňovat a proto oni často jako lítají někde ve vesmíru, jo, znáš, že je takový ten pocit, když jsou prostě vysokovibrační energie, které dopadají na zem, tak prostě si jako tak jako pluješ, jo, a nevnímáš tu realitu úplně tak, jak je, jo, a pro tyhle lidi je to o to náročnější, že vlastně oni jak nemají ze začátku ukotvenost, tak oni můžou jako plout třeba týden, jo, a už některý se ani třeba nevrátí do těla, jako jo, týden a tak dále, tak dále. To se mi taky stávalo, jo, že vlastně na 3 dny jsem úplně vypla, nebyla jsem tady. Jo, ale takový paradox, že hodně lidí mě třeba vnímá jako právě ten zemský typ, jako že jsem propojený s tou hmotou, ale jako nebylo to hned, jako to byly fakt roky práce, kdy no. Už jsem si myslel, že jako jsem zemský jako dostatečně, protože v porovnání s ostatníma, dejme tomu duchovníma lidma, už jsem vypadal takový jako hodně uzemněný, ale furt to pro mě osobně bylo málo.
Já jsem potřeboval ještě víc a ještě jako hlouběji, protože jsem pořád ulítával, jo. Proto jsem naštěstí, myslím, měl ten dar v tomhle, že jsem aspoň v tom znamení ten bík tý paně, že jako ať jsem ulítával, tak pořád jsem v tom kontaktu jakoby byl, ale musel jsem prostě víc, jo. Proto doporučuju spoustu lidem, opravdu se nesrovnávajte s druhýma lidma, protože každý má to, kde on je v komfortu, co je pro něj přirozený, opravdu úplně někde jinde. Jo, lidi třeba, já jim říkám nějaký konzultací, říkám, potřebujete pracovat na sebevědomí. Říkám, a oni, no to nejde, dít jako já už jako skrz to svoje sebevědomí, už jako se hodně vymykám tomu okolí. Říkám, no to byste se ale měli vymykat ještě víc, jo, protože vy pořád se srovnáváte s těma druhýma a už je vám nepříjemný, že vystrkujete tu hlavičku, že už jste jako za sebe, ale pořád to jako nejste vy, jo, tam ještě máte nějaký třeba 30% k tomu naplnění, abyste byli sami sebou, jo, v té jako nejjednodušší jakoby formě, ale protože už jste jako vidět, jako už se vymykáte, tak vás to jako brzdí, abyste byli v tom komfortu, abyste nebyli tolik jako vidět. Připadá mi to, že jak se právě snažíme zapadnout, tak já miluju ten termín, když se nad tím zamyslíš, tak třeba když někam jedeš a auto pro mě hodně často symbolizuje tu cestu tím životem a zapadnete, no tak jste zapadli, tak jste v prdeli, že? Tak proč se furt máme snažit jako zapadnout, jo? Hlavně, abych zapadl, říkám, ale jo. Když někam jedu autem, tak jedinou věc, kterou nechci, chci, hlavně, abych nezapadl, přece ne. Když jsem v nějakým jako na nějakým nestabilním podloží, tak hlavně nezapadnout, jo? Furt být v pohybu přece, jo? Když mám pocit, že se pode mnou něco jako hroutí nebo děje, no tak udržet ten pohyb, protože jakmile zpomalíš, no tak zapadneš, jo? Nebo a když se zastavíš, a pak se jenom zahrabeš. No jasně, já jsem s tím měla jako obrovský problém, jo, a z toho mě dostal jeden úžasný jako muž, který mě dělal jako channeling a pomáhal mi, a já jsem tam měla takový to, já chci být normální, proč nejsem normální, jo, a takhle jsem si jako fňukala, a on mi řekl, ale jak chceš být jako normální, když ty jako tady s těma lidma jako opravdu nemáš nic společného, a v ten moment jako aha, a jako mě se spustily slzy, opět si říkala, no jo, no jasně. A to jako, to nepochází z takového toho, jako chudinka, šikanovaná pavlínka, nebo něco takového, jako já jsem měla hezký dětství, jo. Takže to není jako z nějakého traumatu, jako já chci uniknout z téhle společnosti, protože mě nepřijímá, jo. To je zase prostě na to zase bacha, jo. A jako je to jako já prostě Zemi, jako planetu Zemi, to je prostě neskutečná jako směs jako různých lidí, nelidí, entit, prostě různých bytostí. Takže jako kam chceš vlastně zapadnout, když ani nevíš, kdo seš a kam máš vůbec zapadnout, jo. Ono, když začneš pracovat a když začneš odhalovat, kdo seš, tak ten tvůj kmen takzvaně, on si tě najde. On si tě sám vyhledá, ale když ty nevíš ani kam, to je jak kdybys hrál Tetris, a neměl prostě správný kostičky, jo. Jako kam velice chceš zapadnout. Hezký. Hele, mě to pořád vrací ještě jakoby zpátky k tomu, že ty ses tam dotkla té roviny, jakoby kdy to osobní přechází do toho archetypového. Jo, dejme tomu, kdy už se naladím na ty kolektivní problémy, kde můžeme prožívat něco, co jsme i třeba neprožili individuálně. A vlastně ty si popsala něco, co já jsem si vůbec u sebe třeba neuvědomil, že jsem něčím vlastně jako podobným prošel. Já jsem to bral už tu osobní rovinu, ale ona už to vlastně osobní nebyla, ale byla jakoby kolektivní. A já to řeknu v tom příkladu. Čím víc jsem odhaloval nějakou svoji temnou stránku, nějak jsem integroval nějaký stíny a podobné věci, tak tím víc jsem opravdu jenom z logiky přicházel na to, že říkám, hele, čím prostě víc uvědom, hele, že jsem egoista a že jsem sobec a tyhle věci, jo, to je jako standard. Ale říkám, pravděpodobně, čím půjdu hlouběji, tím budu nacházet další a další věci, jo, protože jsme všichni jedno, jsme kolektivní vědomí, jsme všichni ten Bůh. Takže já budu pravděpodobně i jako bytost obsahovat všechny aspekty toho božství, ale i v té největší brutalitě, říkám, takže já tam pravděpodobně najdu třeba pedofila, zoofila, nějakého sadistu, nekromaniaka, nebo co já vím. Jako bylo to hrozný, ale říkám, jako z logiky asi pravděpodobně, když tam půjdu, dřív nebo později na to vlastně narazím. A přijde mi smysluplný, s kým teda pracovat jako dopředu, abych na to byl vlastně trošku jako připraven, až by to eventuálně jako vylezlo, protože jsem vycházel z toho, že to tam pravděpodobně potkám. Ale vlastně mi vůbec nenapadlo, že tohle asi to vypadá, že byl ten bod, kdy jsem přecházel z toho individuálního do toho kolektivního. Protože v této momentální inkarnaci nemám vzpomínku, že bych já, promiňte, že to tak řeknu, prznil nějakou mrtvolu nebo něco takového fakt jako hroznýho. Jo, ale v tom kolektivním vědomí to je. Takže když se bavíme o té jednotě,
pravděpodobně jsem to zažil taky, jo, jako část toho vědomí, která by nebyla stotožená s tím Jardou, ale s někým, kdo něco podobného vlastně jakoby provedl. Takže on je to ten přestup z té jednoty vlastně už do té archetypové roviny, kde můžu skrze sebe začít, dejme tomu, čistit něco, co může být třeba toho kolektivního charakteru. A jenom bych upozornil na to, že myslím, že ne úplně pro každého je tohle smysluplný. Pokud to vnímáte, že by vám to dávalo smysl, klidně v tom pokračujte. Ale u někoho, kdo třeba by měl nějaký problémy hodně hluboký na té individuální rovině a ještě by si k tomu přidal, tak já jsem teda ještě vrah navíc, a tohle, tak by mu to asi moc jako nepomohlo. Jo? Jenom bych to chtěl, aby to bylo zmíněno. No to tam toho člověka jako ani nepustí, jo, protože každý dostane to, na co je ready, jo, ale jako já souhlasím a potvrzuju, protože třeba já mám, aby to třeba bylo jako srozumitelný, tak třeba uvedu pár jako mých osobních zážitků, jo, kdy mě to tam začalo pouštět a mně se tady tyhle věci stávají jako, to není tak, že bych šla do meditace a řekla bych si tak a teď jdu čistit jako kolektivní pole, jo, aby... To vůbec. Nejčastěji se to stává třeba ve sprše, jo? Nebo jako jenom tak to jako blikne. Takže když třeba jsem čistila jako kolektivní pole právě jako násilí mužské energie, čili to je to vraždění, plundrování, rabování a tak dále, tak třeba v té sprše jako z ničeho nic to jako mnou projelo. To je, jak kdyby do tebe někdo zastrčil zástrčku, jo? No a teď ti tam jako házeli různý věmy a ty máš pocit, jako že to, ale ty emoce, oni tebou projíždí a ty je prožíváš, jako kdyby ty sám vraždil, jako kdyby ty sám plundroval. Jo, takže jako já jsem se z toho třeba pozvracela, jo, v té spršení má regulárně. Ale potom vlastně jako ty vidíš, nebo třetím okem teda vidíš, že tady všechna tahle energie, která do tebe jako, kterou do tebe valí, se transmutuje do, buď jako do zlatý barvy, nebo ve své podstatě ty to odvádíš jako do toho astrálu, nebo odvádíš to jako směrem nahoru a ono se to jako transmutuje. Tohle je proces transmutace energie, kterou právě mají na starosti některý lidi, kterým se nazývají jako transmutátoři, jo, který vyloženě musí jít dolů do té temnoty, do tady těhle věcí a jako přinést tam, dejme tomu, světlo, nebo jako vzít tu energii a přefiltrovat ji, dejme tomu, jo. Nebo třeba jednou jako jsem byla doma u rodičů a prostě jsem si doma šla lehnout, že jo, nějak jsem si četla knížku, vůbec jsem nemyslela na nic. Ale ty většinou dostaneš jako, většinou dostáváš náznaky jako dopředu, že to jako proběhne, jo? Ty jenom nevíš jako dne a hodiny takzvaně. A, takže já jsem tak jako nějak tušila a zase, jo, jako kdyby zástrčka a teď jako to bylo jako tak děsivý, nebo to, co budu popisovat, bude asi děsivý, ale pro mě to bylo tak jako v ten moment mě to jako nepřišlo se nad tím jako zamyslet. Zase zástrčka prostě a já jsem se normálně jako proměnila jako v démona z hororu, jo, prostě normálně jsem byla na posteli, byla jsem na všech čtyřech, vrčela jsem jak nějaký prostě zvíře a cítila jsem obrovskou, ale obrovskou nenávist, to jako, to bylo zlo, jako čirý, fakt jako čirý zlo. No a samozřejmě ono to chce jako hodně koncentrace, že jo, takže si říká ne, ty to jakoby prostě vemeš. A ono se tam jako vzala tady tuhle energii a jako s pomocí tyho tam jako na aríně a vyššího já, protože to nedělám jako nikdy já, jako já, jo, to se prostě jako odehrává všechno nahoře, já to akorát cítím jako fyzicky. Tak ono se to vlastně tak jako vzalo a ta bytost se jako by tak zvláštně jako roztáhla a vlastně jako praskla. Když praskneš balonek s vodou, tak to udělá jako puf. Jo, a takhle vlastně, takhle jako se začíná pracovat s temnotou, někdy s tou kolektivní, jo. Někdy není třeba, aby ti to vstoupilo do těla, někdy prostě to transmutuješ jenom jako vizualizačně, nebo jako myšlenkově, nebo prostě něco, jako já u toho ani nevím, jako co pořádně dělám, jo, protože to nedělám já, to jede skrz tebe, takže já si jako neřeknu, a teď to vemu a udělám s tím tohle, jo, ne, to je prostě generický proces, jo, nebo třeba i když odvádíš jako přisedlíky a podobně, jo, vždycky je to trošku jiný, ale ten základ je stejný u těch transmutátorů, prostě to vzít a přetočit to, pokud je to samozřejmě dovoleno, jo, to není něco,
to fakt není práce, u který si řekneš tak a dneska prostě 3 démony si odvedeme, jo, nebo dneska odvedeme 4 přísedlíky, tak to prostě nefunguje. Super. A napadlo mě, jak jsi klečela někde, nevím, v posteli, jestli jsi zmiňovala nebo kdekoliv a vrčela, byl tam tomu někdo přítomný, anebo to jsou nějaké jakoby prožitky, když tam někdo není. Protože já mám, na jednu stranu má člověk asi velký štěstí, že zrovna, když tohle jako své volně nebo spontánně prožívá, že tam jako nikdo není, jo. Protože když si představím, že bych tady prošel kolem ložnice a partnerka prostě by mi takhle vrčela na posteli, říkám, tak buď mě svádí nějaký nový způsob, nebo... Ale když by prožívala jako, a bylo to v těch očích, jak to popisuješ, asi bych z toho nebyl úplně jako nadšený, že jo? Ne, to jako, já si myslím, že v tomhle je to dobře vymyšlený, jo, že to vždycky fakt jako, ono už to tam je manifestovaný nahoře, takže ono to vždycky přijde v ten moment, kdy to přijít má, jo. Takže jako, ale pokud jako je to něco, co bys třeba chtěl u partnerky vidět, tak si to vytvoř v realitě a uvidí. O, asi úplně ne. Tě. Zase nemusí mít úplně všechno. Mně stačí, že mám ty prožitky na vlastní kůži a setkávat se s tím, mě to stačí u těch klientů kolikrát. Nepotřebuju to doma. Ale ono mě i přijde, že on je to asi nějaký jako takový zvláštní, asi to nikdy nepochopíme, ale takový jako fakt bezpečnostní jako mechanismus. Ať to, že se člověku děje vždycky to, na co je v daný moment opravdu jako dostatečně silný nebo připravený, ať se to tak vůbec nejeví třeba na první pohled, že jo. Protože člověk, když mu něco takového přijde, on si neřekne, no jo, já jsem vlastně tušil, že tohle přijde a teď jsem na to jako a projde si tím způsobem. Většinou tam je nějaký sakra, co to děje, jo? Mně se líbí ten obrázek, hodně koluje na tom Facebooku, jak probíhá duchovní probuzení podle představ lidí, že jo? Jak sedíš v tom lotosu a omluješ a pak jak probíhá ve skutečnosti a jsi pod tou dekou a nejsem blázen. Proto je daleko blíž, jo? Aniž bych chtěl někoho programovat, klidně si toho omujte a já bych byl klidně radši, kdyby to takhle jako fungovalo, ale by člověk nebyl vlastně jako překvapený kolikrát. Ale přijde mi, to jsem se chtěl dotknout toho, že právě to, že se to neděje třeba jako na veřejnosti tomu člověku, že to odpovídá nějaký jeho vnitřní zrálosti nebo připravenosti, protože pokud by si nějaký takovýhle spontánní proces prostě rozjel někde, já nevím, ve třídě, na autobusové zastávce nebo takhle, si myslím, že to asi nebude úplně kýžený efekt, jo? Že jako by tam byl i ten zdravý rozum možná, který ti řekne, hele, odložme to na doma, jo, tady nám prostě hrozí blázinec, anebo nějaký prostě jako policajti na nás přijedou, nebo někomu ublížíme, nebo sobě, jo, že takový to, i že tam je částečně přítomný ten rozum, který ti řekne, nechme si to na doma, nebo takhle, aniž by to bylo vědomí, že tam vlastně je nějaká ta ukotvenost, pevnost, něco, jo, rozumíš mi, že to, protože jsou lidi, kteří, taky jsem si představil toho člověka v tom blázinci, že jo, který může prožívat něco podobně, jaký tam křičí, nebo ječí, něčím si vlastně jako prochází, ale proč je tam, že jo. No to jsem chtěla říct, no, že většinou jako hodně případů jako schizofrenie vlastně vůbec není schizofrenie, jo, protože to jsou takový ty jako dostat se vlastně do těchhle jako třeba do té kolektivní temnoty a do těch už jako dejme tomu do té vyšší dívčí, to už je opravdu jako to, že se tím musí vlastně změnit trošku jako mozek, jo, a to je zase to přepnutí. To je jako ty, když jdeš do těchhle stavů, tak je to vlastně jako předsvak, jo, na který musí být ten jako nervový systém jako připravený, jo, proto třeba my dostáváme ty energetické upgrady a podobně, jo, protože my opravdu to jako musí být nastavený tak, aby to tělo jako vydrželo. Jo, to, když se to nepovede, tak prostě potom jako bohužel jako jsou různý typy schizofrenie, nebo ty lidi opravdu jako přepnou a stanou se z nich blázni a proto je tam ta důležitost toho ukotvení, no. Takže ono je to takový, jako i to ego je v tomhle hrozně dobrý, jako jo. A ta mysl, že, protože ty jako cítíš, že když tam jako půjdeš za tuhle hranici, takže do určitý míry ztratíš kontrolu, jo. Takže v tomhle případě jako ty obranné mechanismy jsou hodně dobře nastaveny a je to tak dobře, jo. Představ si, no. Promiň, pokračuj. Ne, povídej. Jenom mě k tomu napadlo, že, jako, že se ti probudí jako šamanský potenciál nebo něco takového, že je sice moc pěkný, protože to se tady probouzí kdekomu, ale jako v pakárně na lajkách se ti to bude blbě aplikovat, že jo? Že je tam dobrý mít to takový jako uvažovat. Dokonce si myslím, že v tomhle dobře funguje ten typ té persony, jako té masky.
Jo, že když já se dostanu do nějaký podobné situace, tak dokážu tu masku v úvozovkách jakoby použít, jako v tu chvíli si ji nasadím a jsem vlastně chráněn oproti nějakému tomu vlivu, dejme tomu toho systému, nebo toho mitote, nebo to, co mě může a má ty kompetence na to fyzické tělo ho nějakým způsobem jako ovlivnit v rámci třeba zavření nebo nějakého nadopování nebo něčeho podobného. Tak tam si myslím, že je zdravý, když člověk umí nasadit tu masku a umí jako vědomě lhát, proto lež taky není vlastně jako špatná, když člověk umí nějakým způsobem operovat. Jo, když ke mně přijede nějaký psychiatr a řekne, podívejte se, pane Greenwald, já jsem googlil nějaký ty vaše videa. A jako podle toho, co vy tam říkáte, tak na tom nejste asi úplně nejlíp. Jo. A já bych nasadil tu masku a řekl bych, hele, víte, pane doktore, já vím, že jsem morální zruda, ale mě to dobře sype. Já tomu nevěřím, těm kecům jste blázené. To jsou prostě magoři, ale já z toho mám dobrý vejva. Jo, rozumíš mě, jo? To... A on v tu chvíli, ano, budu pro něj morální odpad, jo, takže vy zneužíváte takhle jako chudáky lidi nemocný. Řeknu, no jo, no jak se živit musím. Jo, rozumíš mi, ale on v tu chvíli nemá tu kompetentnost, aby řekl, vy jste nemocný. Bo řekl, nejsem, to je blbost, já vím, že to je blbost. Jo, a je to ta maska. Jo, byl bych neupřímnej, ale hol bych. Ale v podstatě by mě to zachránilo. A myslím, že tady takový to bítí se do prsou, ano, jsem světelný průvodce a božství ve své podobě, by mi bylo asi hovnoplatný. Jo, asi by to bylo kontraproduktivní v tady tom. Takže to je takový příklad, si myslím, jak může i ta lež nebo nějaká maska fungovat v nás prostě, když s tím umíme my sami vědomně pracovat. No jasně, jako dívej, každý vnímá svůj svět jako z úrovně vědomí, který drží. Jo, takže ty vlastně, když držíš, dejme tomu, vyšší úroveň vědomí než třeba ten jako psychiatr, tak ty máš v podstatě jako způsob, jak se nějak jako chránit nebo bránit, jo, protože ty znáš jeho úroveň vědomí, on nezná tu tvoji. Jo, proto třeba prostě určitá skupina lidí a nebude jich málo, kdyby nás slyšeli, tak si řeknou, to jsou úplní vyšinutci a magoři. Jo. A ty to ale dovedeš pochopit, protože ty jsi byl na té úrovni vědomí, ale oni nebyli tam. Takže jasně, že se jim to zdá, jasně, že se jim to zdá divný. Jo? Mě kdybys prostě v mých 20 letech řekl slovo čakra, tak se ti vysmiju do ksichtu a řekl ti, že jsi úplný debil. Jako jo. Takže jako... A to je pravda, já bych ti to buď vnutil, což by znamenalo, že jsme vlastně na stejné úrovni, a nebo bych to pochopil, to znamená, že už s tou úrovní nejsem zosobněný, že jsem se přece jenom dostal někam jako dál. Ono to je blbý zase ty specifikace, kde kdo jako je. Ale ono to není v rámci, jako, že bychom sami sebe jako vyzdvihovali. Ale je to pojmenování toho, mě se tam objevila ta šachovnice, že jako myslíš na ty tahy jako dopředu. Ani ne, že na ně jako myslíš, ale jako, že víš, jo, že to tímto způsobem funguje. To ale znamená, že ty tím se nepovyšuješ na druhé. Naopak je to způsob, jediný možná způsob, jakým ty můžeš najít vlastně nějaký typ komunikace anebo sladění s těma lidma, kteří na té tvý úrovni nejsou. Jo, ty se dokážeš dostat na tu jejich rovinu, protože to jako znáš. Kdybys byla na ty stejný, tak si myslím, že to vlastně jako nejde. Tam by docházelo k nějakému typu konfliktu, anebo bys je nemohla někam vlastně jakoby povznést, jo? Ale pokud se dokážeš snést ty vyšší roviny, jakoby vyšší, a naladit se na tu, a tam si s tím člověkem skvěle rozumět, ale zůstat v kontaktu s tou svojí, tak mu můžeš pomoci se povznést vlastně jakoby výš, jo? Což by možná mimo jiné byla právě jako definice práce toho světelného pracovníka, podle mě. No jasně, no tak ono je hlavně důležitý, jako, a s tím má strašná spousta lidí problém, jako včetně mě, kontrola. No, já vás tam dostanu, já vám to ukážu, já ti pomůžu, jo, prostě, tak a to je zase ta manipulace, jo, zase, prostě, já nemůžu rozhodovat o tom, kdo konkrétní člověk je jako na úrovni vědomí, já to můžu jenom jako přijmout a nějak prostě jako to, co mi bude dovoleno sdělit, tak to třeba sdělím. Jo, nebo to, kam mi bude možný donést toho jako člověka, tak tam ho dovedu. Jo, anebo zase naopak někdo z vyššího toho povede mě. Jo. Tam je zase důležitý to, že prostě to není tohle, o tomhle by nemělo rozhodovat ego, o tomhle rozhoduje to vyšší. Jo, a ty se tím, jako když tohle pochopíš a akceptuješ, tak se tím můžeš nechat krásně vést. A to jsou právě ty synchronicity. Jo? Přijde ti ten správný člověk, prostě zrovna narazíš na tu správnou knížku, třeba kterou potřebuješ, jo? A vlastně takhle se krásně necháš být s tím vesmírem a vlastně potom zjistíš, že ta kontrola jako nad tím procesem je kontraproduktivní.
Jo, protože ty to nevymyslíš, jo, ta hlava to nevymyslí, ono to vymyslí to vyšší já, který jako ví mnohem víc než ty, jo, jako já, Pavlína, já vím úplný prd, jo, tam se to všechno jakoby odehrává na těch vyšších úrovních, takže jako proč se tím nenechat vést, jako jo, dává to smysl, dává to logiku, je to pro tebe mnohem lepší, ty si vlastně odzkoušíš, že je to pro tebe mnohem lepší, no. A vlastně potom máš ale jako strašně velký problém jako ve vztazích, jo, kdy prostě konstantně slyšíš, já jsem jako vědomá a on se jako nikam neposouvá, tak jako co teda mám udělat, jo. A pak jako vyplýtváš strašnou spoustu energie na něco, na co třeba vůbec jako plýtvat energii nemáš, jo, nebo nemusíš. A tak dál, jo, takže kontrola jako velký problém. A já si úplně zapomněl, já jsem si vůbec nezeptal, kolik nám můžeš věnovat času jako v dnešním vysílání. Máme hodinku za sebou už. Jak chceš, Jardo. Jo, můžeme pokračovat? No určitě, jestli je to v pořádku s váma, tak jo. No ne, určitě. Tady jako lidi to baví hodně z těch chválí, že tě sledujou jako mimo skutečný život a takhle. A právě chodí docela zajímavý dotazy, víš, tak jsem chtěl jenom tak jako odhadnout, kolik na to budeme mít jako času. Tak jo, jdeme zase teda na nějaké otázky. Radka poprosí. Dobrý den, je možné se temňákům nějak zbavit? Poslední dobu s ním mám problém. Děkuji moc, Radka Vávrová. Takže jestli je způsob nějaký obrany, anebo když už s nima mám ten problém, jak je ta definice, jak se zbavit hajzlíků, když po nás jdou? A bavíme se o individuální úrovni nebo o kolektivní jako úrovni, jako úplně zbavit. Tak já začnu to individuální. Já bych řekl individuální v tomto případě. Jinak si myslím, že by tam nebyl ten problém. No to už by bylo jako zase na hodinu. Jo. No na individuální úrovni, jako jak se jich zbavit. Záleží jako s čím se potýkáš. To je první věc. Jo. Důležitá věc. Identifikuj. Co to je? Jo? Je to přísedlík, je to entita, co to je? Jo? Na základě potom jakoby už různých jako třeba bodů nebo systému. Jo? Jak se jich zbavit? Zase, jo? Zodpověz si otázku, kde máš ten strach, na který se ti jako třeba napojujou. Jo? Já dám příklad. Když já jsem měla problém třeba s entitama, tak mi našeptávali, že mám jít na zabít svoje děti. Jo, čili tam je jako strach o děti primárně, takže co já udělám? Já tím účelem není jako bojovat proti nim. Jo, to jsou zase potom ty jako, já jsem bojovník proti temnotě. Prd, jo, akorát se vyčerpáte energii. Účelem je zbavit se toho strachu, najít vnitřní sílu, rozsvítit svoje světlo. Jo, udělat si třeba i různý meditace na odvedení přísedlíků a tak, jo. Když už je to nějaká brutálnější entita, počítat s tím, že jakmile do toho rýpneš, jakmile začneš jakoby se jich snažit zbavit, tak se to vždycky nejdřív zhorší, jo, protože oni ví, že se snažíš, takže oni udělají to jako finální bu-bu-bu, jo, a pak se to odlepí, ale určitě jako zlatý světlo hodně pomáhá, jo, určitě jako srdeční čakra a dělat co nejvíc pro to, aby ty lidi byli šťastní, jo, protože kde je láska, kde je smích, tam se to fakt nemá kde chytit, jo. To mi říkala kámoška, to je takový to já, když vím, že na mě něco leze a vím, že už je to jako hodně v prdeli, já se prostě začnu hystericky smát, jo. A že je to takový, jako oni říkají, jako what the fuck, jako ty máš z nás mít strach, jo, ty se nemáš tady smát. Takže oni jako, ty jim trošku zavaříš ten jejich systém, jo. Ale potom, když jako to fakt jako nezvládneš, už jako když už tě sajou nebo jako už na tebe útočí dlouho a ty už máš ten strach a už nemáš tu vnitřní sílu, tak tam jako potom odborná pomoc jako člověka, který ví, jak to třeba odvíst, který to ví jako identifikovat tak, no. A určitě jako chránit se před spaním. Jo, dělat si ochranu před spaním nebo jako nějaký krystaly. V ultra brutálních případech, jako třeba sůl a takové věci, jo. Ale to už jsou fakt jako, záleží na závažnosti, jo. Ale oni teď jako zase vylízají a teď je zase s tou temnotou jako mnohem větší problém. Jo, já si toho všímám už asi 3 měsíce, že jako lidi mají s těma entitama teď hodně velký problém.
co, jako to, má to více důvodů, ale dejme tomu ten také nejzákladnější je prostě strach jako v kolektivním poli, jo, který otevírá vlastně ten prostor. Takže ta energetická ochrana teď bude hodně důležitá. No, a když už je s tím problém, tak takhle prostě odstranit. Jo, já bych v těchto případech už všeobecně doporučoval, asi fakt najděte prostě někoho, kdo se tomu prostě roky věnuje, protože nejtěžší je, jako jak ty to chceš u sebe definovat, když s kým ten problém máš, víš co, jako ono vidět to u sebe, je kolikrát to nejsložitější, že jo, zatímco můžete být u druhého člověka, to nemusí být žádný třeba léčitel, terapeut, jenom dostanete nezaujatý pohled od někoho, kdo ideálně má za sebou aspoň nějaký zkušenosti s tady tím. A on vám to řekne hned, jo, protože to většinou fakt máte napsaný na čelech, jako s čím máte ten problém, proč to přitahujete, proč to vábíte, protože to z vás vyzařuje, cáká všema pourama a vy na to nemůžete jako za Boha přijít, no, protože jste v tom potopený, jo, vy jste toho, jako v podstatě v tom plavete, jo, jak se říká, že přes stromy nevidíte vlastně les a jenom bych se rád potvrdil to, čeho se jakoby dotkla a to je nějaký ten typ jakoby toho humoru, když už tam nic vlastně jako nezbývá. Já na tohle milu uvědomte si, že ten humor opravdu jako zlehčuje situaci. To znamená, když jako opravdu po vás jde něco jako futejblovýho a vy si dovolíte jakoby nějaký typ jako přístupu s tím humorem, to znamená, že tu situaci neberete tak vážně, tak té situaci uberete tu váhu. Ona vás pak nebude tolik zatěžovat a bude se vám s tím lépe pracovat. Zatímco téma zůstává stejný, ten přístup se změní. A najednou to nemusí být věc, kvůli který nespíte, nemůžete jíst, prostě vás to cupuje, ale jako je vám z toho tak jako, no, jako šoufl, ale jako zlehčíte to, jo? Dokážete to třeba zvládnout i sami, to je třeba moje doporučení. No, jasně, no, jako smích zvyšuje vibraci, že jo, takže to. No, ale jako bejt sami světlem je samozřejmě nejideálnější, vůbec to nepřitahovat a koncentrovat se prostě na sebe, pak to nebudete přitahovat. Ty ale víš co, ono je to ale jako tohle fakt strašně těžký, jako já si myslím, že je to až jako nemožný a to zase souvisí prostě s tím reptiliánským mozkem, jo, a který jako máme, prostě ty strachy, my to máme zakódovaný jako v našich tělech, jo, takže jako existence úplně beze strachu si myslím, že v současném světě je to nějaká určitá forma dokonalosti, o kterou můžeme usilovat, ale neměli bychom se bičovat za to, že ji jako máme strach, jo. Protože to zase jenom jako potlačí, že řekneš fuj, já mám strach a to bych neměla mít, jo. Takže je to zase o tom jako trošku přijetí, no. A no, můžu ještě? No jasně. Zase jo, prostě souvisí to s úrovní vědomí, jo, když člověk čím víc jako otevírá se mu třetí oko, tak už dokáže identifikovat, že na něho něco leze, nebo prostě, že něco je špatně, nebo už to vidí jako v tom energetickém poli, jo, že třeba já jsem dřív jako nevnímala až tak moc tady tohle, ale teď už třeba cítím fyzicky na těle, že tady se mi přisává hadička ze zadu, jo, oni často útočí právě krk, ramena tady, nebo třeba do břicha, nebo už to i vidím jako u ostatních lidí, jo, že předtím to někdo to může nevnímá vůbec, někdo vnímá třeba pocit, někdo to vidí, jo, a někdo vidí ještě třeba dál, kam třeba ještě ani já nevidím, jo, což teda určitě to tak je, jako jo. Ještě s postupem praxe, jakoby s postupem času dostanete takový jako šestý smysl, který, já bych řekl možná už pak i sedmý, i osmý v rámci té intuice, že vlastně nemusíte řešit vůbec nějaký útoky, vy už vnímáte pokus o útok, o které v podstatě by se dalo říct, že vůbec ta bytost nebo ten člověk ani ještě jako neví. Ale vy bohužel víte, že v tom poli to fakt jako má, jo, jako by tam čtete dopředu ty záměry, jako by vlastně máte možnost číst trošku jako do budoucnosti, jako krátce. V tom, že vidíte rovnou záměr v tom člověku, bohužel ten člověk to třeba kolikrát ani neví, jo, proto se můžete třeba vyhýbat člověku, který on neví, proč se mu vyhýbáte, no, ale vy víte, že on by postupem času, kdybyste navázali kontakt a takhle, že by mu šlo o toto. Zatím mu o to třeba vlastně jako nejde, ale vy tam ten záměr už vlastně vidíte, takže pak se nemusíte vyhýbat vysloveně těm útokům nebo na ně reagovat, oni se vám prostě nebudou dít už potom. No. No jasně, no, jako já znám spoustu lidí, kteří jako když tady tohle začne, tak oni tak brutálně změní energii, že jako já třeba s nimi jako už nechci bejt, jo. Lidi, kteří třeba jako člověk má rád, kteří jsou jako ve své energii a pak se o ně pokouší něco takového a jako zuby se ekluje, jo, prostě brkáš a já nevím co, prostě je ti blbě, takže... A jako vysvětlit to tomu člověku, jo, to je prostě hrozně těžký, takže jako buď se distancovat, anebo mu nějak pomoct, jo, to, jestli mu máš pomoct, to už nezáleží na tobě, to už záleží na tom vyšším, ale no je to,
Je to často zajímavý, no. Je to zajímavý, jak vlastně rychle se člověk může proměnit úplně jako energie, když se o ně tady tahle bytost jako vlastně začne pokoušet, no. Jo, tak jsem si vybavil, jak to je, myslím, že to je v tom Pánu prstenů, jak ona, jak on jí nabízí ten prsten v tom lese u té královna těch elfů, že jo. Říká, tak jako, to by bylo nejjednodušší, vy jste přece daleko vyšší bytost, a nejenom, jak se ukáže ten její stín, úplně, jak, ale ona je moudrá, protože ví, že by neunesla takovouhle moc, jako proto to no odmítá, jasně, jako, hele, čím větší světlo, tím větší stín, jako jo, jasně. Furt žijem v dualitním světě, ale jako tu scénu taky úplně zbožňuju, jako Pán prstenů. Ale to je to, jak jsme se vlastně jako by o tom bavili, jo, že ten člověk, který to má integrovaný, tak to integrovaný má, to znamená, že s tím nemá ten problém, ale jako určitě tím disponuje a řeší to vlastně, to znamená, jak jsem zmiňoval, čím jste hlouběji, tím řešíte věci, které už se vás vlastně ani netýkají, ale potřebujete je řešit, protože s vámi jinak nebude komfortně žít, protože se vás to týká, jenom záleží, jestli se to dotýká něčeho zpracovaného, nebo jako živého, anebo něčeho, co je ještě nevědomé, tak vám to bude vyplouvat v rámci reakcí na ten povrch, abyste to zpracovat mohli, že? No, pojďme na další otázku, jsou tady zajímavý dotazy, tohle je, prosím, posílám pěkný pozdrav, Kalílo, co by si myslela o člověku, který ti řekne, že máš nižší vibrace než on a naznačuje tím, že nejsi pro něho vhodná? Eva na sobě pracuje, tady jako dodává. Je tam teda první naskočilo jenom ego, jako nic víc, takový to, ale jako já bych s tebou jako byl, jsi fajn ženská, ale víš, oni ty vibrace tvoje, ty brďo, jako ještě na sobě mákni a pak si mě zasloužíš, no. Lé. No, ahoj, Evi, já tě zdravím. Jako, jo, na jednu stranu záleží zase, s kama to jde, jo. Jestli to je takový to povyšování, jo, ty máš nižší vibraci, hahaha. A nebo jestli tím ten člověk chce říct, a zase je to o tom přijetí, jo, to je touha po přijetí. Takový to jako, když si to vezmeš jako na člověka, který, dejme tomu, je duchovní a který je jako čistě třeba materialisticky založený, jako my si můžeme povídat, ale ten člověk jako mě nikdy zase jako nepochopí, jo, nepřijme mě takovou, jaká jsem, protože prostě jako nemůže, jo, takže tam potom je otázka, co se ten člověk snažil jako naznačit, já to teda cítím to ego, jo, ale může to tam naznačovat, jako ono to opravdu třeba konkrétně jako na partnerství, proto se některý ty partnerské vztahy jako rozpojejí, protože ta úroveň vědomí už opravdu je jako tak velká, že už to není kompatibilní. Jo, takže jako na jednu stranu ego, na druhou stranu to může být i jako relevantní. Jo, protože jako každá bytost chce být milující, přijímaná. A zase je to prostě to, co jsme se bavili, jo, že prostě pro ty lidi, a pro ty lidi jako je to taky těžký, jo. Myslím si, že potom, no pro oba je to prostě těžký, no, ale jako já bych to takhle asi úplně neřekla. Jo, já bych řekla spíš jako, hele, asi úplně mě třeba nedokážeš přijmout nebo nedokážeš pochopit a já bych chtěla třeba někoho, kdo by mě dokázal pochopit, ale to jako... A myslím si, že úplně jednak dlouho na sobě člověk pracuje. No. To je to, proč to je tam naskočilo, že to bylo takhle řečeno. To si myslím, že je vlastně ten problém. Ono vyjádřit to znamená jít jakoby od toho srdce, jak to vlastně jakoby cítím, je úplně co jiného, než to takhle jako povrchně pojmenovat. Hele, jsi prostě na tom vibračně jinak. To je, nehledě na to, že to je častej nešvar těch lidí, kteří právě mají to nízký sebevědomí, nejsou si vědomi svojí moci, že jako když s váma nerezonujou, tak automaticky se domnívají, že jsou vejš, jo, což znamená, že mají tendenci se povyšovat. Jo, tenhle člověk by s váma našel pravděpodobně nějakou, jakoby fakt, je to přesně to slovo, že jo, přece, nejedná s váma na rovinu, to znamená, není s váma ve stejné rovině, on se nesladil s vámi, jo, je to někdy, že asi, když to není na rovinu, tak je to ze zhora třeba, je to zhora, není to z roviny, jo, že vychází z toho, že jako někde veš, což samo o sobě, ano, může být pojmenování jako faktu, ale myslím si, že by to nepojmenovával a vy byste si to asi takhle jako nebrala, no. Možná jo, to je spíš tam nějaký typ manipulace, že vás to takhle jako zasahuje. Možná to je intuice, která vám říká, hele, tohle může být taky úplně jinak. Bacha na to ty lidi, kteří často o sobě jako nejvíc hulákají, jak jsou skvělí, tak mají zase tendenci přesvědčit ty druhé o tom, aby tomu uvěřili, protože buď tomu nevěří sami, nebo pravda není. Je to jenom lež, kterou se snaží vnutit druhým lidem. Kdyby to pravda byla, tak o tom přece nemusí mluvit. Tak to každý vnímá.
A teď mě ještě napadlo, vrátila jsem se do ní mojí jako osobní situace. Často to může být taky právě ten nespracovaný stín, jo? Protože mě jednou jeden muž řekl, že když jako si dám alkohol, což jako já nejsem alkoholik, jo? Ale prostě občas si dám víno, tak on se mnou nevydrží bejt, protože to jako s ním vibračně jako neladí. Jo. A to byl člověk, a já ho zbožňuji a miluju, jo, ale to byl člověk, který jako předtím prostě párty a drogy a takové věci. A teď se z něho stal abstinent, jo. Takže já jsem mu tak trošku jako připomínala tu jeho minulost, jo. A tím, jako, jak jsem střádala jako to pití a tak dá, jo. Prostě pinkla jsem se někde. Jemu se jako hrozně vadilo. A říkal, že jako mě to hrozně snižuje vibrace. Což je pravda, alkohol snižuje vibrace, jo. Ale jako pro boha, jo. Jako asi si krásně popsala to, že člověk, který abstinuje, ještě neznamená, že je vyléčen ze své závislosti, že jo. Taky může být, jo, taky může být. Jako to má spoustu důvodů, ale prostě vy jste vy, milujte se taková, jaká jste, a to, že vám někdo řekne, že máte jako nějakou vibraci či co. A já na druhou stranu jsem si připomněl takovou jako komickou situaci, aby jsme to jako nadnesli řečeno. On to vtipný úplně není, ale brát to s humorem je určitě věc, kterou jako nějakým způsobem ubereme vážnost tomu dění. A já jsem si úplně vybavil tu QR čtečku, jak ty máš na tu, jakože můžeš číst ty kódy těch lidí, jestli jsou nebo nejsou navočkovaný, anebo prošli, nebo neprošli. Tak by mě bavilo, jakože si takhle načteš toho člověka a on ti ukáže tu úroveň toho vědomí, víš, jako to není špatný úplně, tyjo. Bylo by to skvělé, že bychom to mohli aplikovat zejména na sebe, že jo, víš, jako tyjo, tak jsem úplně vybračně, píp, kurňa, jak to, protože ono to je hrozně zvláštní. Zrovna fakt nedávno jsem měl sezení, kde skutečně přijde člověk, který se domnívá, opět to bylo to potvrzení toho, že to tak opravdu jako se častokrát děje, že je prostě jako nejblíž před nějakou životní katastrofou, že celý život jeho poslední léta prostě je z kopce, rychlík, prostě odbržděný jenom do katastrofy. A ty vidíš, jak on mluví o svém životě, jak roste, ale jako opravdu roste. Opravdu se mu daří prostě a on to vlastně jako nevnímá. Říkám, to je úplně neuvěřitelný, že často to je, že já si myslím, že momentálně prožívám tu nejosvícenější moment v mém životě a člověk si pípne a viděl by, hele ty vole, ego akorát, nic víc jako. Jo, a obráceně, ty krize, co já už to prostě, já už to fakt nedám. A nejednou píp, ty brďo, jak je to možný? Jo, že hodně často člověk sám sobě jako opravdu nedokáže svůj momentální stav posoudit prostě nezaujatě. A je to pochopitelný, buďte nezaujatý vůči sobě, že jo. No jasně, no, tak ono je to hlavně o tom kolektivním naprogramování, jo, že prostě když se někde plácáš ve svých vlastních věcech, tak jsi vlastně neproduktivní. No, a tím pádem prostě tady neplníš tu funkci, jo. To zase jako jak si můžeš dovolit tady jako bejt jako rozložený a nic nedělat, jo. Takže pochopitelný. Pochopitelný. Proto to ty lidi často nevidí, protože to není vnímaný jako produktivní, no. Super. Tady byla otázka na to tělo. Já ti to připomenu, to je ta situace, kdy jsme mluvili jakoby u těch úletách, jo, že ty lidi vlastně jsou hodně odpojení od sebe, tak v té době přišlo, že to je zajímavé, co se vlastně děje s tělem, když je někdo týden ulítlej. Já nevím, jestli ty jsi to asi nemyslela v tom smyslu, že by vysloveně byl asi jako mimo to tělo, ale mě by to zajímalo, když někdo má tyhle tendence, že vlastně jakoby opravdu ulítává, je někdy v těch vrchních sférách, utíká od té hmoty, jaký to může mít jakoby projev na tom fyzickém těle? Co se může dít s tím fyzickým tělem, když by se dalo zjednodušeně říct, že ta duše v podstatě jako není úplně jako tam, kde by měla jako být? No, ten člověk jako mnohem víc vnímá ty svoje jednohmotné těla, hlavně to astrální tělo, jo. Takže ty prostě jako, ty jsi fyzicky tady, jo. Ale mnohem větší energii spotřebovává právě to jako větší jemnohmotné tělo, jo. A ty třeba, já nevím, jdeš po ulici, ale strašně moc se musíš soustředit jako na ty kroky a máš pocit, jako že ta země pod tebou jako pluje. Jo? Je to takový pocit, jak když máš třeba, když se ti třeba motá hlava a máš třeba kocovinu, jo? A seš tak jako, ona se to blbě popisuje, jo? Nebo třeba sedíš a z ničeho nic jako cítíš, jak ti to astrální jemnohmotné tělo jako vylítne někam. Jo? Nebo třeba jdeš,
něco normálně děláš a teď prostě tak jako vypneš, takzvaně vyzonuješ, koukáš do blba a chvilku tam nejseš. A třeba na tebe někdo mluví a oni řeknou, hej, jo, jsi tady, ale jako ty tam v ten moment nejseš, protože ty vlastně přesuneš tu pozornost do toho astrálu a ty buď jsi schopná jako vnímat, co se v tom astrálu děje, čili to vidíš třetím okem, anebo nejseš a jsi prostě jenom tak jako mimo, jo. Nepleďme si to se zdravotníma problémama, jako třeba nízký tlak, jo, kdy taky můžeš mít motáky a tak. Takže takhle to často funguje. Jo? A ty lidi jsou hodně, jako, když se jim to stane poprvé, jako vyděšení, jo? Že mají takový pocit takového zhoupnutí. Jo? Že to astrální tělo se tak jako zhoupne. Jak když jsi třeba na lodi, jo? A takhle se to pod tebou tak jako hezky kymácí. Protože ten prostor a ten mozek vlastně začne dostávat úplně jiný věmy do sebe, na který není zpočátku zvyklý. Jo, jenom tady zmíním jedno z mnoha. Pavlínka je báječná bytůzka, její výklady a příspěvky si nikdy nenechám ujít. Díky za toto vysílání. K tomu se dostaneme určitě k závěru, kde tě můžou potom lidi sledovat, tvé výklady a podobně. Další dotaz je tady taky poměrně zajímavý. Dobrý den, moc super, skvělé vysílání, mám dotaz. Už dlouho komunikuji s mým vyšším já, ale proč mi neodpovídá, to nevím. Co mám udělat, abych začala mít s ním spojení? Děkuji. Mně to přijde na první pohled takový koan, jako dlouho s ním komunikuju, ale neodpovídá. Tak komunikuju nebo nekomunikuju, že jo? No. Že jakým způsobem teda jako odpovídá. Druhá věc, která mi k tomu teda přišla, než si to třeba rozmyslíš, nebo než to přijde tobě, tak mně přišlo, že kolikrát je to situace, vzpomněl jsem si na nějaký pořad s Janou Radovou právě, taky nás tady zdravila z začátku, takže možná tady s náma pořád ještě je. Tak a tam jsme, myslím, rozebírali to, že když už se mi to v tom životě neprojevuje, jo, a já jsem myslel, že to je zpracovaný a Jana možná upozorňovala, že je to právě v tom tématu, my jsme to tehdy měli na sny, jo, a myslím, že tohle je podobná situace, jo, to znamená, když se mi opakuje nějaký sen a najednou přestane, jo, a já jsem měl, no tak to máš asi zpracovaný a Jana tam upozorňovala, a nebo už se to projevovalo do toho života, to znamená, teď už to není ve snech, teď už to máš v hmotě. Takže tady mi k tomu přichází, že by to mohlo být, že možná s vyšším já, ano, dávno komunikuji a odpovídá mi, ale jiným způsobem, než si představuju. Třeba mi na to odpovídá právě ten obyčejný hmotný život. A nebo věc, která mi k tomu přišla druhá, a to je, někdy mám pocit, že se nedostává odpověď na věc, na kterou už odpověď známe. Jo, takový to, jako nebudu ti to opakovat tisíckrát, ty to víš. Jo, takový to, že se furt budu ptát, a proč mi neodpovídá někdo? No, protože odpověď znám. Ta už u mě je. Jo, taky si myslím, že tam často je tady ten jako důvod toho, proč jako, nebudu ti to opakovat stokrát, prostě nejsi blbej, nebo blba, už to víš, nebo už jsem ti na to mnohokrát odpověděl, jo, tak si začni víc věřit a přestaň hledat odpověď zvnějšku, ale nalezni v sobě, možná si začni víc důvěřovat v tady tom jako, hele, mohlo by to být možná toto, tak to vyzkoušej, pak dostaneš zpětnou vazbu, jestli to je a nebo není ono. Určitě. A taky jako mě napadá, jako co to znamená, jako neodpovídá, jo? Jakoby co od toho očekáváš? Očekáváš, jako, že se ti začne ozývat hlas v hlavě, protože může, ale to musíš se mít jako rozvinutý jasný slyšení. To je ten důvod, proč těm lidem píská v uších a proč se jim jako zvyšuje frekvence a tak dále. Ale ono to ti to může odpovídat jako prostřednictvím písničky, prostřednictvím synchronicit. Jo? Synchronicita vlastně není nic jiného, než jako vedení od vyššího já. Jo? A tam to jako zase cítíš. Jo? To je takový to, vesmír mě přivedl tam. Jo? Takže to, že ti to neodpovídá jako prostřednictvím hlasu, ještě nemusí jako nic znamenat. Jo? Může to chtít jenom trénink. Nebo tam může být spousta různých jako důvodů. Jo, ale přesně jak říká Jarda, jako dívej se, jestli se tím mění ten život v té hmotě a máš odpověď. Super. Tady je taková poznámka a mně přijde zajímavá. Děkuji, prožila jsem setkání s čirým zlem, ale ani se to nedá popsat. Brala jsem to, že jsem to já. Děkuji za info, že to může být i jinak. A mě by zajímalo, ono se asi na to nedá odpovědět, ale pojďme se toho dotknout, když to tady Růžena jako naznačila. A to je, kde je podle tebe zdravá míra toho, s čím se mám a nebo nemám zosobnit. Protože někdy si myslím, že je to nejzdravější přístup uvědomit si, že to absolutní čirý zlo jsem pořád jenom já. A někdy to je v podstatě vlastně hrozně nebezpečný.
se zosobňovat s něčím, co se mě v podstatě vůbec netýká. A může to být taky temný. Já nevím, jestli jde na to odpověď, ani možná nemusím, jenom jsem to třeba chtěl jako zmínit. To je dobrá otázka. No to není otázka, spíš takový konstatování. Jo. Klidně může mít dál, nebo jestli ti k tomu něco přijde, co by si třeba k tomu chtěla říct. Jako z pohledu nějakého jako univerza, tak my jsme jako vlastně všíma ničím zároveň, ale my si třeba nemusíme jako v téhle inkarnaci prožít tu zkušenost, že jako budeme čirým zlem. My třeba už jsme tím čirým zlem byli, nebo jim třeba budeme, jo. To je jako... Čirý zlo je prostě pro mě jako jiný druh entit než člověk. Já myslím, že tam bude důležitá ta rovina, jestli se právě jedná o individuální rovinu, anebo už tu kolektivní, dalo by se to asi říct možná i v tom jakoby rozdělení, jestli člověk je prostě v té roli oběti, anebo ne, pokud je v té roli toho tvůrce, tak už to prostě, ono tam v úvozovkách platí jako diametrálně různý přístupy, jo? To je v tom trošku někdy problematický, že člověk jako na něčem pracuje a funguje mu to skvěle, a když se posune dál, nejenom, že používá něco jiného, ale v podstatě se potřebuje odnaučit to, jak na tom pracoval předtím a začít používat něco úplně jiného. Takže ono si to kolikrát vlastně jako rozporuje, ten duchovní rozvoj nebo ta cesta je plná těch paradoxů a to spoustu lidí jako mate. Jo? Takže já jsem se teď jako učil 5 let tohle a teď se mám jako naučit to přestat jako dělat. No jo. Jo, protože jako to byl jenom nástroj nějaký, jo, to pořád jste třeba nebyl vy, když to v rámci nějakého používání třeba nějakého systému a tak. Tak, dotaz takový na odlehčení, skvělé video, jako vaše všetky, víte dopočít nějakou literaturu zajímavý na akoukolvek tému od seberozvoja po světové dění na svátky, děkujem. Jen tak, hele, úplně, jak ti přijde první, jestli tě napadne nějaká kniha, takhle doporučení na svátky, nemusí to být nějaký ani jako... Co je pro tebe top, jenom první, co ti přijde? Hele, já mám hrozně ráda jako pro ženy, jako ženy, které běhaly z vlky. Tu mám strašně ráda. Já taky. Proč pro ženy? Jako? To je ale hrozně, jak vy nám to vracíte. Pardon, to bylo genderově nekorektní. To teda jako hned jsem tě narovnal, jako naštěstí. Děkuju. Doufám, že nás nesmažou, ty brďo. A já, hele, já jako takhle moc ty knížky ani nečtu, takže za mě asi tohle. A jinak asi nevím. Já všeobecně za poslední dobu jako doporučuju literaturu, která se týká, dejme tomu, toho Junga, jakýmkoliv způsobem, to si myslím, že je hodně zajímavý v rámci. Určitě můžu doporučit všechny knihy Pierre Lachaise, mně přijdou geniální v tom, je každá je skutečně jiná, ale přitom všechny nějakým způsobem jakoby funkční, jakoby prakticky. A přišla mi věc, že ten průvod si těma úrovněma vědomí od toho Hawkinga, to je, často na to narážím, nikdy jsem to nečet, ale možná tím by to bylo možná inspirativnější. Mě samotného to zajímá a já, když už jsem teda ochoten si koupit, potažmo přečíst nějakou knihu, tak už to teda jako fakt si tím musím být jistý, že to skutečně jako k něčemu bude. Takže za mě takovýhle lehký doporučení. Já myslím, že na celý svátky máte co dělat. Aha, ale klidně jako to trénujte jako test intuice a prostě běžte třeba do knihu, která si vás zavolá, tak si prostě kupte. Jo, to je zase. Ale můžu doporučit, není to knížka, ale je to televizní seriál a jmenuje se to Temný krystal z roku 2019. Je to na Netflixu a je to boží, protože to úplně přesně popisuje jako naši realitu. Úplně úžasný. Díky. Takže to bude mít hodně dílů nebo sérií, že jo? Hele, ne, má to 10 dílů, druhá série měla být, ale samozřejmě nebude, protože... No já mě to vždycky odradí, řeknu, takového času tomu přece nemůžu věnovat, ty, ale zbytečně se vyhýbám zajímavým pořadům díky tomu nebo seriálům. Ale děkuju za inspiraci. Já si to tady napíšu. Temný krystal si říkala, jo? Temný krystal, věk rezistence, no. Temný krystal. Tak děkuji. Ondra mi bude vděčný tomu, ten je závislý zase naopak... na seriálech, takže bude mít další v pořadí jako ty, a on to tam má, že jo, takže teď musím zkouknout 20 sérií tohodle, 15 tam toho, 70 tady to. Já to úplně nesnášel vždycky, když jsem měl třeba doma 4 knihy a úplně tyjo, už abych to měl přečtený. Jenom mě napadlo, co je mohlo být možná zajímavý a pro mě to asi bude i smysluplnější, co se týká toho Hawkinga, tak jsem zahlídl už delší dobu, že je to namluvený jako audiokniha od Jardy Duška. Jo, což mě ve většině případů vyhovovalo víc, prostě než ta četba. Já měl vždycky radši ten poslech. Jo. Každý je na to
Já mám pocit, že jsem víc jako z kontaktu s tím člověkem a sice to nečte Hawking, ale čte to ten Jára, myslím, že v té jeho prezentaci to bude skvělý, pochopitelně. Takže tohle by mě asi lákalo víc, abych si tu knihu určitě nekoupil jako fyzicky, že bych si ji chtěl číst, ale v téhle audio nepochybuji o tom, že si ji velice brzo s nějakým způsobem stáhnu, obstarám, koupím. Nevím, jak ono to ještě takhle funguje. Tak, teda, co to tady to? Jo, dotaz. Krásný den, Kalilo. Moc se mi líbí tvé astro, vše tak krásně rezonuje vždy s mým znamením. Líbí se mi tvůj přístup a povídání od srdce bez cenzury. Jinak, jak se v poslední době zdravotně udržuješ? Jestli to není nějakým tajemstvím? Zdravotně udržuju... hele, nijak. Nijak asi extra. Já se neudržuji zdravotně, já se udržuji psychicky, nebo se o to aspoň snažím, protože jakmile, já vím, že jakmile jsem jako psychicky rozložená nebo spadnu do depky, tak prostě to zdraví jde jako pryč. Jo, takže jako zdravotně, pro mě je důležitá, nebo důležitější ta psychická rovina, ale to je prostě čistě jenom z toho, že já nemám tendenci jako nějaké zdravotním problémům. Myslím si, že tady máme jako, no... o dost větší problémy nebo než zdraví, ale no, do toho bych nerada zabíhala. Jako asi jako nijak, jo. Já bych, co bych doporučovala úplně nejvíc, jako fakt jako zlepšovat si imunitu úplně veškerýma způsobama. A hluboký břišní svalstvo. On je sval, který se jmenuje psoas. To je jakoby kor, jo, v kóru, v těle. Hluboký břišní sval, který vlastně on zodpovídá za takový ten jako fight or flight, jo, čili uteč nebo bojuj. A na ten je jako systematicky teď momentálně jako útočen, protože on je zase propojený s tím reptiliánským mozkem, který prostě zodpovídá za naši pudovost a za ty strachy a za takový ty jako boje o přežití a podobně. A je to právě sídlo toho, jako proč teď jako ty lidi jsou takový jako naštvaní a všechno. Takže jako co se týče zdraví, tak já bych se zaměřila na posilování jako fakt břišního svalstva a klasika jako vitamíny a tak, ale já nejsem jako, není to moje specialita, nebo jako vašemu tak nerozumím jako tomu zdraví. OK, já to mám dost podobně, já opravdu vycházím intuitivně za poslední dobu, ale opravdu poslední ne tím jako nějakou, co začalo před těma dvouma rokama, ale nějakých pár měsíců zpětně, spíš taková jakoby příprava na tu zimu, tak já intuitivně si třeba objednám nějaký jako vitamín, jo. Teď jsem si objednal třeba, anebo dneska se chystám si objednat hořčík, ten jsem dlouho jako neužíval, jeho prej obrovský nedostatek a měl jsem nedávno vysílání s Janou Krátkou, vím, že Katka na to koukala, tak tam doporučovala zinek třeba takhle před zimou. Takže já spíš jako se ladím anebo podpořím to, co v danou chvíli, tak jako cítím, že by bylo fajn to podpořit, ale jako ne, že bych to dělal dlouhodobě a hlavně se mi to mění. Jo, někdy si koupím nějaký multivitamin, teď partnerka třeba měla C-čko, tak jsem to pil s ním, protože mi to vyslovně chutná, jak je to kyselý, mám rád ty kyselý chutě. Takže fakt jako intuitivně, možná je to poznat spíš v tom krámě na tom ovoci, na co máte chuť, tak to jako asi lepší než nějaký třeba doplňky stravy, ale já to mám prostě, některé věci se těžko získávají z těch potravin, anebo nemám takový jako znalosti, abych viděl, která brokolice obsahuje čeho tolik a nemám kapacitu si to zapamatovat. Pro mě je jednodušší, když to teda někdo v nějaký rozumný formě fakt dá do nějakých kapslí, nebo ideálně, jako když je to přírodní, je to jenom v těch ampulkách, že to tam je nějaký sypký formě, že to je furt prostě jako opravdu přírodní a prostě hodím to do toho krku, prostě dvakrát denně zapiju to. Pro mě to je prostě pohodlí a zase v tomto případě mi přijde nesmysl se tomu vyhýbat, protože kdybych se měl věnovat jenom jakoby té stravě a tomuhle, tak tomu prostě budu muset věnovat celý život a cítím, že to není úplně můj obor. Takže jsem rád, že jsou jiní lidi, kteří se tomu věnují. Jsou na to třeba z mýho úhlu pohledu specialisti, jako třeba ta Jana Krátká a ty nám určitě doporučují něco smysluplnějšího třeba. Uspokojí naši zvědavost v této formě. Já teda ještě můžu sdílet jako jednu moji channelingovou zprávu, ale jako nedám za to ruku do ohně, jo, ale divizna. Protože divizna souvisí s brzlíkem a to, co se děje vlastně teď v současném jako světě, je vlastně kolektivní destrukce imunity. A je jedno, jestli je to jako prostřednictvím toho viru nebo prostřednictvím toho jako
píchance, ale prostě je to jako postupný proces destrukce imunity, která začíná jako v orgánu, který se nazývá brzlík. A brzlík je energeticky spojený s vyšší srdeční čakrou, čili zavřeme svoje srdce, jasně, úplně největší, pak se tady vzájemně povraždíme a to je jedno. Jo, vyšší srdeční čakra, brzlík. Brzlík produkuje té lymfocyty, jo, které jsou přímo propojeny s naším imunitním systémem. Když tady tohle selže, vznikne cytokinová bouře, proto ty lidi umírají na ten, jo. Takže podpořit brzlík. A to může být právě ta divizna, nebo tai chi qigong, anebo takový bušení, jako v qigongu je takový pohyb, který jako vyloženě má stimulovat ten brzlík. Jo, ale zase, já za to ruku do ohně nedám, je to prostě jenom něco, co jsem přijala a vím, že kdyby bylo zlé, tak mám nasadit prostě diviznu. Skvělý. Já si, když jsem připomínala brzlík, pamatuju si, že hodně velkým jako propagátorem práci na brzlíku byl právě Krištof Koucký, který k tomu měl spoustu zajímavých třeba jako pořadů nebo i vysvětlení právě v rámci imunity i v rámci hodně té mužské energie, jo, kdy nás to jako učil třeba v nějakých praktických věcech, co si pamatuju, co ještě třeba mývali, když si společný semináře právě s Janou, tak jsem tam rád jezdil, protože to bylo vždycky super. Tak si pamatuju, že hodně nás učil, že právě tam je ten mužský typ tý síl, to, když ten muž má, proto se jako odhaluje ten hrudník i u toho chlapa, jako je to takový, jako, nebo přesně vlastně, jako, to bouchání do těch prsou, to je možná to probouzení právě tý síly. A myslím, že celospolečenské je to, co nám tady vlastně jako chybí. Jo, jakoby postavit se právě do tý síly momentálně, protože když se na to podíváš, to je... Já to nemám rád, jako snižovat ty lidi na tu úroveň takzvaných jako ovcí, ale ono to tak tyhle skoro jako vypadá, jestli člověk rozlídne, že jako je nás těch oveček tady poměrně jako dost, který jako fakt jako sklopí tu hlavu, nechají si vypráskat prostě jako chrbát bičem a ještě za to poděkuju, jo. A to mě teda jako, tam už občas jako taky se ve mně, jako sám si pokládám takový ten jako dotaz, anebo mám ten pocit, jako kdy ještě bude ta hranice, jo? Kdy i já už si řeknu, hele, dost, jako tohle už jako takhle prostě dál jako nepůjde, že jo? Protože ono to nějakou hranici podle mě udržitelnosti musí snad jako mít, nebo ne? Nevím. Zatím jsem ještě v klidu, ale ty jo. Jenže, Jardo, to máš tak, jo, prostě když jako... Položme si otázku, jako proč některý lidi jsou jako víc náchylní k té manipulaci a některý méně náchylní k té manipulaci. A zase to jde prostě do toho genofondu a do toho genetického kódu. Jo? A zase to jde do toho reptiliánského mozku prostě. A manipulace s našima jako s naším energetickým systémem. Jo? A to už bychom potom zaběhli, ale do tématu, který je jako značně kontroverzní pro strašnou většinu lidí a to je prostě genetické křížení jako lidí. Jo? Některý, jakoby... část lidstva pocházející jako křížením jako Anunnaki a tady těhle jako bytostí, který vyloženě jako pomáhali stvořit to lidstvo jako k obrazu svýmu. Bůh stvořil jako lidstvo k obrazu svýmu a vložil jim tam právě tady tuhle kontrolku té manipulace a tu stádovost. Jo, psychologové to vysvětlují prostě jako různýma způsobem, že, ale víme, že nad lidským tělem jako ještě furt jako vládne spíš to energetický. A proč některý lidi jsou méně náchylní k té manipulaci? Jo, protože jim prostě funguje jinak energetický systém, jim funguje jinak ten čakrový systém a to jsou právě často ti pracovníci světla, jo, který prostě fungují na jiných trošku principech, anebo mají inkarnace prostě třeba z vyšších dimenzí a už tu hru jako vidí. Jo, takže já jako na jednu stranu, jasně, že my tady jsme náchylní k té manipulaci, protože my jsme nešli ještě furt do toho kořenu toho problému. Jo, proto ty lidi opakují vlastně furt to stejný a furt to stejný dokola už po tisíce let, jo, protože ta manipulace, ten kořen ještě nebyl vytržený. Super. Hele, tady já jenom takhle zmíním ještě pár doporučení na ty knihy, co tady byly, kdyby náhodou někdo nečet ten chat, což asi lidi ze záznamu moc nečtou, tak aby měli možnost tady ty doporučení mít. Jana Radová tady píše, že Temný krystal je i jenom film, což já jsem určitě rád, já tomu teda fandím, tady máte potvrzení, že si to necucám z prstu, což je super. Je to teda film z roku 1982, tady dodává, takže to byl nějaký jako starší, což za mě super. Pak je tady zajímavý, že Jana doporučuje Známe se celé věky, což je kniha. A já mám pocit, to doplním za sebe, že myslím, že Známe se celé věky je i film. Takže si to tak hezky jako doplníme. Myslím, že jo, nebo dokonce o tom nepochybuju, že Známe se celé věky je i stvárněno filmově a taky to je zajímavé.
Ale to s tím asi nemá nic společného. Jako známe se celý věk, to je od Andreje Homolový knížka. To mám doma. A to možná bude zase něco jiného. Ale nevím. Film jsem neviděla. Možná. Je to možný. Ale vím, že to byl film, který mě jako zaujal, že jsem na něj koukal a byl zajímavý. Proto mám spojený s tím, že by to bylo celý, ale pokud to je tím spíš, pokud to je od český autorky, tak určitě ne. Leda by se ze zahraničí v zámoří inspirovali tady českýma autorkama. A nebo by to nacítěvali z kolektivního pole, jo? To by byla přesně ta sranda, že tady někdo napíše knihu, nevím, na Sibiři a v Jižní Americe o tom natočí film, úplně stejný, a pak se perou autorský práva, že jo. To je vůbec jako jedna z věcí, si pamatuju, že zmiňoval Pierre, která mu přijde vlastně jako komická, jo? Vlastně autorské právo, jako kdo tady na co jako přišel. Já si pamatuju nespočet nápadů, který mě jako opravdu jako napadly, a než jsem je v úvozovkách si rozmyslel, jestli je zrealizuju nebo ne, tak prostě v okamžiku několika následujících dní s kým přišel prostě někdo jiný. Říkám, hele, to je skvělý. Já rád se nechtělo, tak se to projeví skrz někoho jiný. Jistě, jako už jenom ten samotný symbol těch nápadů, jo, ta žárovka nad hlavou, že jo, v tom éteru. No. Stahujeme z kolektivního pole nic jiného. Jako, no. Hezký. Pak je tady doporučení na knihu Kurandéra. To má ještě nějaký, já vím, že to je od jedné šamanky, já už si ji zvu asi 3 roky se domlouváme, tak snad se toho jednou taky dočkáme. O tý jsem taky dost teda slyšel, že je prej dobrá. A ono to má nějaký ještě přízvisko, možná ji tady dokonce i mám, že to je snad Kurandéra a jako léčení žen nebo něco v tom smyslu. No, moderní Kurandéra taky určitě. Tak... A mám tady dotaz, tím to začneme asi pomalu uzavírat, protože tu už máme skoro 2 hodinkám. A bylo to otázka na ochranu a ta je tady. Jo. Jak si děláte ochranu? Já si dělám, jen mám pocit, že je třeba nějak jinak účinně. Jedenkrát jsem si zažila, takže jsem si cítila asi 2 kolem, jednokrát jsem ji zažila, takže jsem ji cítila asi 2 metry kolem sebe. Bylo to s pomocí po regresi. Tak jaký typ prakticky používáš nějaký typ třeba jako ochrany? Myšleno energeticky, pochopitelně, aby se někdo nechytal. Taky mě to napadlo, ale... Mě to ne. Ne, jo. No, já jsem takový uchylák, trošku skrytý. Já si padnu z duchu, mě ujetá, když mě nenapadne ani tohle. No, ochrana... Jako pro běžný účely stačí normálně jako bílý vajíčko okolo tvýho pole, vlastně představit si ten svůj jako energetický prostor a začít ho plnit jako třeba bílým nebo zlatým světlem. Jo? To je asi nejčastější a nejjednodušší jako forma ochrany. Já často, jako, když už se bavíme o nějakých třeba jako vyšších ochranách, tak já si jako aktivuju Merkavu. Jo, Merkava to jsou takový jako 2 tetrahedrony ve své podstatě, jo, a takhle se roztáčí a ono tím roztáčením se vlastně vzniká jako určitý trichtýř energie, jo. Můžeš taky jako si jenom požádat o ochranu nějakou jako vysokovibrační lásky plnou bytost. Můžeš nejčastěji asi fakt to vajíčko, jako co se týče jako obranných mechanismů. A nebo já si taky často představuju, jako kdybych se uzavírala do nějaký nepropustné vrstvy. Jo, že třeba vyloženě ty seš jako vevnitř a kolem tebe je nějaká třeba jako krychle, jo, nebo nějaký čtverec a ty seš v tom čtverci a teď jako ty pláty, jak kdyby se zadělávaly. Jo, ale vizualizace často. Já bych za sebe řekl opravdu, čím déle člověk jako uplatňuje nějaký typ vlastně nějaký ochrany, tím mám pocit, že se to opravdu zautomatizuje a pak to vlastně nepotřebuje nějaký vědomý přístup. Takže já když jdu do nějaký opravdu jako vyhrocený situace, dejme tomu, nebo by mě pod konec řekl, já se prostě jenom zhluboka nadechnu. Ale myslím, že v tom je součást všech těch prostě 10 cvičení, který jsem prostě kdysi dělal tohohle typu a jako by to tam bylo prostě jako rovnou. A nebo jsem naivní a prostě v tomhle si ulítávám a já tomu prostě věřím, že to tak mám. No. Prostě se nadechnu a je to tam všechno prostě současně, co jsem se kdy jako naučil, kam jsem se jako posunul, co v sobě prostě jako má člověk jako nějaký potenciál nebo nějakou ochranu ze všech různých meditací a pro mě je to tam prostě vždycky. Takže zhluboka se nadechnout
a jít. Moc o tom nepřemýšlet, bych doporučil. Přesně. Tak ono to astrální tělo nebo jako energetický tělo, ono má svůj vlastní jako obranný systém, stejně jak tělo má imunitní systém, tak jako to, ty seš vlastně ve své podstatě chráněná. Tam jde o to, když ty prožíváš nějaký třeba emoce, stres, bolest a tak dále, tak vlastně tu ochranu jako přirozenou porušíš. Jo, takže to není tak, že ty chodíš po světě nechráněná. Naopak, ty chodíš chráněná, jenom prostě tam vznikají různý díry třeba. Jo, to je důležité taky si uvědomit. Nebo Silvie, reakce, moc děkuji, kamarádka mi říkala, že ráno nahodí ochranu a jde. A já jsem si tak říkala, jak nahodí. Hele, mně to přijde přesně, jsem si vzpomněl takový to, než člověk odchází z toho bytu, většinou se podívá do toho zrcadla. A to si myslím, že je jako symbolický nahození té ochrany. Vlastně té nálady. Když na sebe, já nevím, partnerka nebo žena nebo muž odchází, já nevím, posledním bych vnímal nástřik nějakého třeba parfému nebo nějaký voní vodičky třeba, co si můžete nějak jako, to je jaký skvělý, že nějaký tyhle voní esence a podobně. A podívám se do toho zrcadla, podívám se do těch očí, usměju se na sebe, jo, takový to, a dnešní den bude skvělej, dneska všechno zvládnu, to bych viděl, jako to nahodím na sebe tu ochranu, jo. Dneska mě prostě, nebo můžete pracovat s tou vizualizací, že prostě ráno po tom probuzení si prostě opakujete i v rámci nějaký afirmace, prostě dneska bude den plný překvapení příjemný, plný hojnosti, plný zázraků, který budou posouvat a zpestřovat můj život, jo, takhle prostě jako, že aby to pro vás byl takový standard, který prostě budete mít prostě jako denodenní samozřejmost. Určitě no, tak jako taky záleží jako na vaší emoční citlivosti a na tom, jak jste jako otevření emočně, protože tam jako nejčastěji, co lidi mají problém, když se třeba začnou otvírat nebo jsou citliví, že právě jim jako přebírají emoce ostatních, což znamená, že mají otevřený emoční tělo, jo, a nasávají ty emoce a energie. A tam potom jako, aby, jako ochrana před energií ostatních emočně asi úplně jako není, to není možný zase, jo. Takže tam spíš bych se nesoustředila jako na ochranu, ale na čištění a na určitě jako stanovování si hranic. Jo, čištění emočního těla. Pro spoustu lidí je problém. Super. No, ale já ti moc krát děkuju, bylo to velice zajímavý. Dotazy by byly zase jako další, ale to bychom tady byli do nekonečna. Jeden dotaz, ten bych nechal spíš jako na příští vysílání, když by ti to bylo k pochutí, jak bychom domluvili třeba nějaké pokračování, a to bylo ohledně toho reptiliánského mozku. Ty se z toho hodně dotýkala, lidi se tady na to ptali, ty si sama říkala, že by to chtělo větší jakoby prostor, tak bychom na to třeba mohli udělat nějaké pokračování. A já ti teda poprosím na závěr, jako u každého hosta, jestli by si byla tak hodná a řekla nám, kde ti lidi můžou sledovat, protože ty točíš svoje vlastní videa, není jich málo, jsi v tom aktivní, takže nějaký případně sociální sítě, YouTubeový kanál, webové stránky, cokoliv, kde si lidi můžou dohledat to, co děláš, a případně ještě předtím nebo potom děláš nějak teď v dnešní době nějaký kolektivní, individuální konzultace nebo něco takového, jak teď vlastně jakoby pracuješ, nebo dozvíme se to všechno na těch webovkách. Tak v první řadě moc děkuju za pozvání znovu, já ráda přijdu. A momentálně mám teda YouTubeový kanál, jmenuje se Kalíla Tarot, píše se to Khalela Tarot. Potom tam nahrávám vlastně každý měsíc videa na jednotlivý znamení a plus jakoby kolektivní energie a další věci. Mám facebookovou skupinu, jmenuje se Kalíla Tarot spirituální kavárna. Je to spíš jako taková diskuzní skupina. Já jsem chtěla vytvořit něco, kde by třeba lidi mohli sdílet své zážitky a různě si tak jako povídat, takže je to spíš takový jako kecací kroužek. A co se týče konzultací, já se teď věnuju jako predikcím na rok 2022 pro jakoby osobní výklady. A já mívám často plno, jo, takže já vždycky otevřu jako osobní konzultace a za 3 hodiny je zase zavřu, protože prostě jsem jeden člověk a to, ale takhle jakoby zpracovávám osobní výklady, no, nebo jako osobní konzultace. Když je potřeba, tak děláme jako energetické čištění lidí a tak, ale tam vyloženě jako to není, jako já to nenabízím jako službu. To je vyloženě, když jako cítím, že někdo potřebuje něco, jo, tak dělám energetické čištění a vytahování vlastně tady těchto různých jako parazitárních entit a dalších věcí jako z energetického pole člověka.
Super, moc krát děkuju. Ty webové stránky jsi zmiňovala, nebo jsi jenom na těch sociálních? Já mám jenom na Facebooku skupina a jako mám e-mail, webové stránky jsem měla mít, ale nemám je, nebo respektive pořád ani čekám, protože mi je má dělat bývalý partner a nestíhá, takže ty asi jsou jako v nedohlednu, jo. Ale já to zatím jako nějak nepotřebuju. No. Rozumím. Dobrý, tak jo, spoustu lidí takhle má, když jim to vyhovuje, ono to je zase jakoby zjednodušení třeba pro někoho no, komplikovanější. Ale já ti moc krát děkuju, bylo to velice zajímavý a možná by mě i zajímalo, na tyhle predikce taky bychom asi možná před koncem roku domluvili vysílání, kdyby si byla pro na takovou jako celkovou predikci toho, co nás třeba případně čeká, nečeká. Hodně lidí to často zajímá, tak jestli si na to ufneš takhle jako predikovat z astrologického hlediska, byl bych moc rád. No, predikovat. Uvidíme, co bude v kolektivním poli. OK. No, můžeme to spojit, třeba to nějak vymyslíme, to téma, aby to bylo dohromady s tím reptiliánským mozkem. Tak jo, hele, moc krát ti děkuju za tvůj čas, bylo to moc příjemný. Moc rád jsem tě takhle poznal a budu se těšit zase na další vysílání. Ahoj. Já tebe taky, ahoj, měj se krásně. Tak jo, byl dnešní pořad. Věřím, že se vám nový host líbil. Já jsem moc rád, takhle zpětně, jestli ještě Janička sleduje, děkuju Janě Radový, protože aniž by to možná věděla, inspirace přišla od ní, že ona sdílela právě Kalili nějaký příspěvky a já jsem si potom teda začal všímat, sledovat a usoudil jsem, že by to mohl být zajímavý host a myslím, že se potvrdilo. Kdo by ji neznal, ač ona je celkem známá, jsem zjistil, tak věřím, že vám to k něčemu hlavně praktické, že se vám vysílání líbilo. Pokud chcete, pochopitelně máte možnost mě podpořit dobrovolným příspěvkem, pokud by vás to nějak jako volalo, nechci říct nutilo přímo, to nemám rád, ale jak jste cítili, třeba chutně podpořit jako formu třeba poděkování nebo tak, budu moc rád. Moc si toho vážím a děkuju vám. Co se týká individuálního setkání, tak je možný vlastně v sobotu, já se takhle vykloním, už toho naučený, takhle šup, budu mít přednášku, bude to spíš taková jako beseda, kde se společně můžeme setkat 27. listopadu. Máte tady možnost se podívat na kontakty, případně kdybyste měli zájem a budem tak jako besedovat a povídat si o snech a nevědomí, jak je vnímám, jak je vnímáte vy a zodpovídat pochopitelně nějaké vaše dotazy. Program na ještě tento týden v pátek tady bude Marek Jelínek a na příští týden bychom si už nastínili, bude vysílání s Ondrou Brožem v pondělí, ve středu bude pokračování s Pavlem Surmou a v pátek budu mít Terezu Vrau. Tu jsem teda měl za to, že už jsem pozval dávno, jedna taková úžasná, taková, jak to říct, jako fakt spontánní rebelská zpěvačka, jak já bych ji vlastně jakoby popsal. A já jsem zjistil, že jsem ji vlastně nikdy nezval. Přitom jsem měl za to, že už jsem ji pozval dávno, takže to se taky určitě máte na co těšit. Ač vždycky je trošku složitý jako mít hosty umělce v rámci toho, že málo kdo dokáže přes ten technický způsob toho přenešení, toho vysílání právě třeba jako zaspívat a nebo tady ukazovat obrazy, nemám tu možnost, když mám vlastně jakoby hosty, ty umělce. I proto mi to teď bohužel zrušila jedna paní a tím bych se chtěl i omluvit někomu, kdo mi vlastně jako doporučoval na rozhovor, my jsme rozhovor domluvili, mám to vlastně teď tady někde čerstvě, nebudu jí jmenovat, ale vy asi budete vědět, byla to poměrně paní Štěrbová, já jsem měl domluvený na rozhovor, věřím, že by to bylo zajímavé vysílání, ale ona to měla opravdu posazený na tom, že by ráda prostě nějakou pěveckou ukázku, když už by to bylo o zpěvu, aby teda zpívala a říkala, že to není možný, prostě aby to bylo tak, jak by ona chtěla, takže potom nevidí smysl ani v tom celém jako rozhovoru. To bych chtěl jenom takhle třeba vysvětlit, proč by třeba nebyla v tom pořadu, ať jsem třeba v e-mailu odepisoval, že už jsem si ji pozval, tak to není, že bych se na to vyprt, ale bohužel ze strany hosta to bylo za mě pochopitelně jako vysvětleno, nemyslím, že by tam byl nějaký jiný důvod, proč tenhle pořad, teda jako nebude, možná až se do budoucna posune ta technika tak, aby to skutečně bylo na úrovni kvality a mohla zaspívat tak, jak to třeba cítí od srdce, aby to bylo možné se toho dotknout, tak třeba nějaký pořad podobný bude. No, já myslím, že pro dnešek asi stačí. Budu zase rád, když se připojíte a spojíme u nějakého dalšího pořadu a přeju vám, ať se vám daří a mějte se moc krásně. Ahoj.